srdečně vás vítám na dnešním semináři organizovaného Institutu politiky a náučnosti, kde se taková širší skupina lidí zabývající se výzkumem setkává, setkávali jsme se i dříve, vítali jsme tomu Frolíková skupina a bylo to vyvoláno tím, že pan inženýr Frolík jakožto člověk do výzkumu zainteresovaný v další době dlouhou dobu, tak dával tenkrát zejména technologické agentuře, když je členem kontrolní technologické agentury, dával jí nepříjemné otázky, na které bylo třeba hledat odpověď, protože v tom prostředí výzkumu a vývoje je řada dopředu zodpovězených otázek a řada těch, na které vlastně se odpovědi hledají. A tak vznikla skupina, která se do dneška schází. Tento seminář je určitým projevem diskuzí, které se ve skupině vedou, není uzavřená a není to nekonečný počet lidí. A ti, kteří dnes budou mluvit, tak jsou všichni členy této skupiny, ale nejsou to všichni členové skupiny. Byli bychom rádi, aby se ten prostor, který dnes máme, využil nejen proto, abychom vám řekli, co si z nás kdo myslí, protože to, co bude prezentováno, nejsou dané závěry, se kterými všichni bezmezně souhlasí, ale je to spíš předmět diskuze. A rádi bychom zároveň vytvořili prostředí pro diskuzi tady mezi námi, protože když se podíváme kolem sebe, všichni jsme ti, kteří jsou nějakým způsobem na výzkumu zainteresováni. Z toho důvodu jsme si řekli, že byť je přednášejících 9, tak se velmi budeme držet harmonogramu a času, aby prostor pro diskuzi zbyl. Čili začneme prvním blokem, který skončí vystoupením paní doktorky Wagnerové, pak bude přestávka a po přestávce budou další vystoupení a následovat bude diskuze. Počítáme, že bude tak do jedné, prý tady můžeme být i déle, ale to asi nebude tak už užitečné. Takže jestli dovolíte, dám první slovo panu inženýru Pilnému, předsedovi hospodářského výboru na poslanecké sněmovny. Dobré ráno, vážení kolegové a kolegyně, dámy a pánové, vážení hosté. Já jsem, jak už bylo zmíněno, předsedou hospodářského výboru, takže se nedělám ambice na to, abych nějakým způsobem stanovoval strategii, jak se má v České republice zacházet s vědou, výzkumem a inovacemi. To, jakým způsobem vstupuje stát do této záležitosti v různých zemích různé, když se podíváte třeba na Spojené státy, tak tam vlastně stát do toho prostředí příliš neingeruje. Je to věc spolupráce mezi univerzitami, výzkumnými organizacemi a podnikatelským prostředím. Tady v Evropě a zejména v České republice je to trošku jinak a stát se snaží, bohužel, musím říct, vědu, výzkum a inovace řídit, což mě připadá velmi kontraproduktivní, ať jsou to pokusy o zřízení ministerstva nebo další záležitosti. Podle mého názoru stát na to má dvě základní páky. První je legislativa a druhá jsou peníze. Já si myslím, že role státu by tady spíš měla být v tom, že by měl podporovat prostředí, ve kterém věda, výzkum a inovace prosperují, což je v zájmu konkurenceschopnosti České republiky a měl by se stát jakýmsi katalyzátorem aktivit, které v té konkurenceschopnosti vedou. Samozřejmě stát do toho dává peníze, to znamená má určité právo očekávat nějaké výsledky. Ty výsledky zatím, nemluvím o jednotlivých případech, kde to funguje, ale ty výsledky jsou za ta léta, co vlastně stát a evropské fondy dávají peníze do vědy, výzkumu, inovací, tak nejsou příliš radostné. Myslím teď ve stavu konkurenceschopnosti, znovu říkám, mluvím jako předseda hospodářského výboru. To znamená, to, co je potřeba udělat, je určitě změnit metriku posuzování těchto věcí, zejména v aplikovaném výzkumu, a také podstatně zesílit spolupráci mezi podnikatelským prostředím a tím sektorem vědy, výzkumu a inovace, ať jsou to vysoké školy nebo vědecké instituce nebo akademie věd. To se příliš nedaří a z toho důvodu takové strategie chváleníhodné, které fungují třeba v Německu jako průmysl 4.0, zatím zůstávají převážně na papíře, že ten trend se prostě nesložil. Já bych řekl, že s touto situací něco udělat je určitě vzájemná, musí být vzájemná snaha z obou stran, jak ze strany státu, tak i ze strany
vědecko-výzkumných institucí, univerzit a akademie věd. Proč? Protože v nějaké době, historicky krátké, prostě dojdou evropské fondy. Bude to trvat 3, 4, 5 let. Stát evidentně nezvládá mandatorní výdaje, což tomu jsou samozřejmě objektivní příčiny, jako populační růst, respektive stárnutí, ale i další příčiny, které prostě ty mandatorní výdaje zvětšují. To znamená, nelze očekávat, že by v nějakém období, v horizontu, teď domluvím přes 5 let, stát nějakým způsobem a Evropa výrazně podporovala ten sektor vědy, výzkumu a inovací. To znamená, že je nejvyšší čas se připravit na to, že se tyhle organizace budou muset nějakým způsobem uživit. Já uvedu jenom příklad, nedávno jsme byli v Mnichově a setkali jsme se s Fraunhofer institutem, který je asi 50 zemí světa, a tam příspěvky od státu činí 15% a jsou převážně dané tím, že se investuje do budov, pronájmu a podobně, nikoli do jednotlivých projektů. Takže ten institut se bude muset uživit sám. A já se obávám, nebo možná i se těším na to, že takhle bude muset prosperovat veškeré vědecko-výzkumné instituce, včetně univerzit, akademie věd. A je potřeba se na to připravit. Je potřeba tedy, aspoň v tom mezidobí, než tohle to nastane, upravit tu legislativu tak, aby ty věci, které nefungují a které jsem tady zmínil, to je především metrika a dialog mezi průmyslem a podnikatelským prostředím a vědecko-výzkumnými institucemi, aby se narovnali. My se znovu, a o tom určitě bude další diskuze, pokusíme prosadit pozměňovací návrhy k tomu základnímu zákonu o vědě, výzkumu a inovacích, zákon 130, který by se nám podařilo dosáhnout jenom mírného úspěchu, a do konce volebního období bychom to chtěli změnit. Já totiž vůbec nevěřím na to, že i kdyby se podařilo připravit něco jako ministerstvo pro vědu, výzkum a inovace, že by to nějakým způsobem pomohlo, protože stát, podle mého názoru, úředníci nemohou řídit ten proces. Ty by ho měli podporovat, ty by měli vytvářet prostředí, a ne ho přímo řídit. Takže ta myšlenka zřízení toho ministerstva a sdružení těch x institucí, které by pod něj patřily, to nejsou jenom ty dvě agentury, které jsou v tom základním návrhu, mně připadá zcela zcestná a nevede k tomu cíli, na který se musíme všichni soustředit. To znamená ta soběstačnost. To znamená, že se tedy budou produkovat výsledky, které budou podporovat tu ekonomiku a dojde k tomu samofinancování. Samozřejmě je tady velmi rozsáhlá oblast, která je ve vědě výzkumu, která je vlastně službou státu občanů. To jsou služby, které nelze nebo lze velmi špatně komercializovat. Mluvím především o těch věcech, které se týkají humanitních věd nebo možná i věcí kolem medicíny. Tam je potřeba, aby stát ty finance skutečně věnoval, protože tam samozřejmě nějaká spolupráce s tím podnikatelským prostředím je velmi obtížná, protože to prostě nevede k výsledkům, které by bylo možné komercializovat. Takže stát by se měl rozhodnout, které to jsou věci, které tvoří tu službu občanům, které udrží tradice, kulturu této země, jazyk a podobně, a na ty by měl věnovat peníze a nespoléhat se tedy příliš na pomoc toho podnikatelského sektoru. V ostatních záležitostech my se budeme snažit, a v tom pozměňovacím návrhu to je, a drobnou takovou strategii připravilo ministerstvo průmyslu a obchodu, vytvářet smíšené fondy, kde by partner, který by participoval kapitál z podnikatelského prostředí na principu venture kapitálu. Musí se to udělat jako fond, nelze to udělat jako jednotlivé projekty, protože víte sami, že 5 ze 7 a možná to číslo ještě daleko méně optimistické selže. A to by znamenalo, že ti lidé, kteří budou startovat ty projekty, které selžou, a to je ve vědě výzkumu, se děje běžně, takže budou perzekvováni. Takže je potřeba, aby byl vytvořen fond, který bude mít pozitivní výsledky, a tyto peníze budou znovu reinvestovány do další činnosti toho fondu. To jsou věci, které připravujeme, a pevně doufám, že i v tomto funkčním období, které už vlastně víceméně je o volbách, ale tady v poslanecké sněmovně to o volbách pořád, bez ohledu na to, jestli jsou nebo nejsou, že se podaří prosadit, protože já to nevidím jako věc politickou, ale jako věc obsahovou, s kterou by se mělo pohnout. Bohužel poslanecká sněmovna a politici mají tendenci téměř všechno, co má obsah, okamžitě přeložit do nějakého politického boje. Takže to nebude snadné, ale určitě vám slibuji za své kolegy, kteří jsou také spoluautory těch pozměňovacích návrhů, že děláme všechno pro to, abychom toto volební období to ještě změnili. Ale znovu říkám, to, co my od vás potřebujeme, je prostě nějaká shoda, nějaký konsenzus,
ve kterém prostě pochopíte ty základní věci, o kterých jsem tady mluvil, a začneme prostě nějak spolupracovat a nebudeme hájit jenom parciální zájmy jednotlivých institucí. To je strašně důležité, protože když jsme připravovali ten pozměňovací návrh, tak dosáhnout shody v té akademické obci, Akademie věd a dalších prostě institucí bylo velmi obtížné. Já chápu, že nějaké parciální zájmy tam jsou, ale je potřeba budovat konsenzus, ne kompromis. Kompromis každému vadí, každý ho považuje za schnilý a bude ho dříve nebo z něj porušovat, ale je potřeba vybudovat konsenzus mezi tou akademickou obcí, mezi tím sektorem vědy a výzkumem a mezi exekutivou a eventuálně poslaneckou sněmovnou. Pokud se toto podaří, tak se začneme pohybovat směrem dopředu. A zatím všechny důležité zákony, které tady byly, a týká se to i školského zákona nebo vysokoškolského zákona, naráží na to, že dosažení toho konsenzu je strašně obtížné a trvá hrozně dlouho. A ty změny by měly přijít, takže já opět na vás apeluji, pokusme se dosáhnout nějaké dohody a toho konsenzu, pak ty věci budou opravdu rychleji, pak už je to opravdu věcí jenom prosazení práce a exekutivy. To je asi na úvod ode mě všechno. Já doufám, že to nebyla katastrofická vize, je to spíš realita, je potřeba se na ní připravit. Je nejvyšší čas tyhle věci začít vnímat v tom kontextu, o kterém jsem tady mluvil. Takže já vám děkuji za pozornost, musím se omluvit, já mám ještě jeden seminář jako korejskou delegaci, takže tady budu tak jako pobíhat, ale svůj úvodní příspěvek tady končím a děkuji vám za pozornost. Děkujeme pěkně. Možná jsem spíš měla říct, ne to, že pan Vypilný je předseda hospodářského výboru, to je obecně známo, ale já myslím, že obecně je známo i to, že má například je autorem publikace Máte navíc, probuďte svůj mozek, to je zrovna dobrá výzva v tuto chvíli, nebo digitální ekonomika právě týkající se digitalizace něčemu, čemu říkáme Industry 4.0 nebo možná Společnost 4.0. Děkuji pěkně za toto vystoupení a poprosím dám pana inženýra Frolíka, který nám řekne, co by od výzkumu očekával podnikatelská veřejnost. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já se budu koncentrovat spíš na to, jak to vidí podniková sféra, jak to vidí někdo, kdo se problematikou výzkumu a vývoje zabývá, jak to vidí někdo, kdo za posledních 10 let do výzkumu dal a vývoje experimentálně dal zhruba 1 miliardu korun, jak to vidím, a nechci komentovat otázku podpory státu společenským vědám anebo základnímu výzkumu, spíš se chci orientovat tam, kde prostě peníze, které stát nebo firmy dávají do podnikování nebo do výzkumu, by měly přinášet vyšší efektivitu. Tak. Jo, tak. Takže jakou vlastně máme motivaci dneska firm, aby vůbec peníze do výzkumu a vývoje dávali? Je to samozřejmě tuhle porůstu. Každá inovace úspěšná z naší zkušenosti a ze zkušenosti podobných podniků, jako je Linet, je, že zisková přirážka je až 3x větší, to znamená místo nějakých 5-6%, se pohybujeme kolem 22% ziskové přirážky, čili významně vyšší daňový odvod a podobně. Samozřejmě je to také konkurenční boj, protože pokud chcete globálně uspět, tak musíte mít neustále nový a nový a chytřejší produkty. Hodně tady vidíme tu aktivitu řady vědců, kteří založili různé malé startupy a podobně a snaží se prostě do toho investovat, a když se jim to nedaří, tak i přijdou za některými úspěšnými podniky a s nimi potom rozvinou ten biznis. Takže Linet dneska díky několika špičkovým vědcům České republice, kteří ale pracují tak jako trošku mimo to školní prostředí a nebo se nechají přímo zaměstnat, pracují jenom pro nás, tak vzniká velmi efektivní spolupráce na základě především interdisciplinarity, to znamená, že se ty věci úplně trošku odchýlili od toho, co původně dělali a dělali trošku něco jiného a využívá se vlastně i jejich velmi chytrý mozek. Samozřejmě jsou to také pozitivní příklady, protože podnikatelé mají soutěživou povahu a rádi prostě se snaží být lepší než ty druhý. Na druhé straně jsou tady bariéry a těch je tedy v podstatě více. Ty mají vnější vnitřní příčiny. Jedna z takových velkých příčin minulosti byl nedostatek kumulovaného kapitálu. A nejedná se jenom o finance,
je to hlavně taková ta, ten integrál těch aktiv, které jsou v mezinárodních, vybudovaných mezinárodních obchodních sítích, síle značky a podobně. Prostě, jestliže jste na tom film nový, tak to nefunguje tak rychle, jako když už máte dceřiné společnosti po celém světě, máte tam samozřejmě i, jste tam známí, tak se vám mnohem lépe prodává, mnohem lépe se vám vrací ty peníze za ty inovace zpátky do výzkumu a vývoje. Pak je tady velká orientace na domácí trh prostě a na rizikové trhy. Řada českých firm, které jsou výzkumně a vývoj zaměřený, prostě podnikali v těch státech, jako je Brazílie, Rusko, nebo snažili se vyvážet jejich produkty, nebo na Střední východ. A oni většinou tyhle ty státy sice chvilku fungovaly, ale taky jsou dneska ve velkých krizích, takže jako ten orbit tam není takový, no a pak tady také funguje korupce. Dalším takovým trošku problémem, kontroverzním, jsou dotace Evropské unie. Ty vytvoří pohodlný polštář pro veřejné instituce, ale často i pro podniky, takže vlastně se ty dotace tak trošku přetaví do ziskové přirážky, takže tam není tak velká potom motivace jako na to přežití. Máme veliký problém ve slabém přílivu dneska inovačně orientovaných vysokoškolských absolventů, především technických oborech. I když ty absolventi existují, tak jak se jejich chuť opravdu jako spontánně něco měnit, měnit sebe, není až zas tak silná. No a ten výzkum, především, který je státem podporovaný, i v oblasti té aplikační části, je velmi často orientovaná na tu historickou kontinuitu, to znamená, co se tam historicky vždycky dělalo, a ne na neustále se měnící potřeby těch inovativních a perspektivních firm. Zase můj příklad, prostě inovace, udělat z obyčejný postel měřící ústřednu, což by se zdálo před 10 lety jako nesmysl, tak dneska to vytváří obrat 7,5 miliardy korun a 1,5 miliardy korun ziskový marže, třeba v našem případě. Je to jenom na základě vlastně výzkumu a vývoje a že jsme jako v tomhle ohledu první a pioníři. Další bariéry mohou být ten, že vlastně cílem veřejného výzkumu nebo hodnocení je převážně viděná v publikacích a v bodech za publikace a velmi nízkou hodnotu i v té aplikační části má kapitalizace výzkumu vlastně vývoje na trhu, tam, kde by to bylo samozřejmě relevantní. Další bariérou často bývá ochota spolupracovat s podniky, měnit zaměření svoje. Je to problém i jak je nastavený řízení a financování fakult vysokých škol. Často máme pocit, že v tom systému je ten vysokým školám vlastně v zásadě dobře a že nic změnit nepotřebují. Nepotřebují nějakým způsobem významně prodávat vlastně chytrost svých zaměstnanců. Také je tady obrovsky nízké povědomí o ochraně duševního vlastnictví a v podstatě velmi nízká aktivita všech stakeholderů, prostě těch pár patentů, řádově stovky, je prostě velmi směšný, protože průměrný inovativní podnik, byť je to v oblasti postelí, prodává několik, možná desítek i jednotek, 10-20 patentů třeba ročně, což je, když si vezmete velikost těhle republiky a množství institucí, já mám 65 tisíc lidí ve výzkumu a vývoji v České republice, tak je to velmi nízké číslo. Češi nechtějí jít do rizika. My, když jsme začínali po revoluci, když jsme začínali rozjíždět podniky, tak jsme měli zastavený vlastní rodinný domy našich rodičů, aby jsme přežili. Dneska nechtějí ty mladí lidé, kteří jako jdou do těch vytváří ty startupy, tak nechtějí prostě žádný riziky, nechtějí pro to nic obětovat. Čili je to i otázka české možná mentality. Je těžké najít vhodné spolupracovníky. Není tady virtuální prostor, kde bychom mohli snadno z těch podniků hledat vhodné know-how a kapacity zase v té veřejné sféře, tak, aby to bylo přívětivé uživatelsky. No a reálná kvalita řady výzkumníků ve veřejné sféře bohužel má nižší stupeň znalostí proti řadě firm, které se specializují a které musí být na nějaký světový špičce, pokud chtějí ty mezinárodní konkurence prostě uspět. No, další bariérem je otázka, že často
je tady neochota se přizpůsobit, že ta vysoká škola nechce dělat to, co prostě ta firma potřebuje, ale jakoby snaží se někde uplatnit to, co ona dlouhodobě dělá. Ovšem je otázka, jestli proto v České republice vůbec je podhoubí, aby z toho nějaký reálný biznis, potažmo daňově výnosný, zbyl. No, a nemáme tady dost lidí, my to třeba chceme řešit dovozem hodných pracovníků, inženýrů a výzkumníků z Ukrajiny a z Běloruska. Bohužel ta česká legislativa je tak ostrovatá, že se nám to bohužel zatím nedaří. Přestože politici tvrdí, že to všechno je nastavené, tak prostě je to velmi tristý. Další otázkou je samozřejmě interdisciplinarita výzkumu a vývoje a jak najít hodného spoluřešitele. Už fungují centra transferu technologií, ale v podstatě stejně je potřeba dělat v podstatě více seminářů, v podstatě více veletrhů a je potřeba vytvořit nějaký systém, kde by prostě jak z RIVu, tak prostě z jiných serverů, z jiných databází nějak jednodušeji a srozumitelněji propojeni ti jednotliví aktéři, co dělají. Určitě by mohlo existovat i tržiště informací, kde by byly ty, co jsou státem podporovaný, dostanou korunu na výzkum a vývoj, byli by povinni aspoň sdělit, v jakém oboru fungují, co umí a neumí, tak, aby prostě i z těch podniků inženýři se dokázali rychle orientovat, na kterou vysokou školu nebo kam se mají dostat. Samozřejmě role státu je efektivně rozdělovat finanční podporu, definovat ty kritéria podpory, my si myslíme, že by byla v podstatě posílená ta komercializace především u toho aplikovaného výzkumu. Měly by být ty vysoké školy a akademie věd více tlačeni na to, aby se pracovali tam, kde lze nejvíce zkapitalizovat ten jejich výzkum a tak, aby to prostě stát něco měl. Samozřejmě asi by bylo i rozumné stanovit nějaký parametr HDP, který se má dávat na, jako procentuálně na ten základní výzkum, společenský vědy a podobně a na ten aplikovaný, který by skutečně potom jsme ho měřili. My totiž měříme to, co vstupuje do toho systému, ale stát vůbec neměří, co z toho systému vystupuje. A proto jsem tady položil pár otázek. Za prvé, kdy státem podpořený výzkum opravdu končí v domácí výrobě anebo v zahraniční výrobě. Kdy z toho státem podporovaný výzkumu ten stát také něco má. Jestli se to projevuje tím, že se, nebo jestli se sleduje, že se třeba zvyšuje přidaná hodnota na zaměstnance. Podívejte se, v průměrné české fabrice je to kolem 700 tisíc korun přidaná hodnota na zaměstnance na rok. V Linetu je 2 miliony 200 tisíc korun na zaměstnance na rok. Takže si uvědomíte ten rozdíl, samozřejmě, který potom, protože to je v podstatě zisk a odpisy a úroky dneska nejsou, kolik z toho prostě stát potom dostane na daní. Které firmy vykazují nejvyšší dynamiku růstu přidané hodnoty a kam by se měly směřovat ty aktivity do toho, ty podpory výzkumu vývoje. Měli bychom podporovat především ty, které jsou nejvýkonnější pro ten stát. A samozřejmě, jak rozdělit těch 640 miliard, které ročně dávají firmy, na peníze, které se uplatní ve výzkumu, ve výrobě v České republice a kdy se z toho vlastně potom vyrábí a ten zisk generuje v zahraničí. Kardinální poslední slide, kardinální otázka je, kde je vidět těch 400 miliard korun, které stát investoval za posledních 20 let do výzkumu. 400 miliard korun. Je to vidět v životní úrovni lidí? Ve výkonnosti a konkurenceschopnosti podniků? Je to vidět z prestiži České republiky a umíme to vůbec měřit. Asi výzva tady i pro pana Monta, ale vidím statistický úřad. Asi o lečem tady ještě uslyšíte v různých grafech. Takže toto si, na to si pojďme zamyslet a pojďme si na tyto otázky odpovídat. Já vám děkuji za pozornost. Velice děkuji panu inženýru Chroupkovi, myslím, že už několik let je největší, rozhodně jeho příspěvkem, ale velmi významným příspěvkem vůbec do diskuze o výzkumu, právě jeho osobní zkušenost s výzkumem a to, co to nese. A je vidět, že za jistých okolností výzkum nese, ale za jistých okolností a je k tomu třeba ještě řada dalších věcí,
nejen, a teď bych prosila panu kolegu o pomoc. Je k tomu potřeba nejen umět, ale také umět prodat, řeknu. Předtím, když začne pan profesor Matěj, bych vám ráda... Než začneme blok, který vypadá jako vlastně, proč je název semináře o tom, že se budeme zabývat výzkumem a najednou vlastně ve třech příspěvcích se bude mluvit o vysokých školách. Proč zrovna toto? Jestli se neodchylujeme od tématu, já bych vám ráda ukázala jen dva grafy z produkce statistického úřadu, do které se dostala z toho vlastní pana inženýra Mali a řady jiných. Ta práce opravdu statistického úřadu je velmi významná, stojí za to se zabývat nejen daty, které sbírají, ale také interpretací, protože jsou v tom velmi kvalifikovaní, ale dva grafy, jak vůbec v diskuzi o výzkumu nelze pominout vysoké školy. Tím se určitá část diskuze o tom, kde výzkum má být a nemá být, úplně eliminuje. Protože prostě platí. Za poslední léta od roku 2008, když se podíváte, tak peníze do výzkumu v Česku vzrůstaly v evropské srovnání docela mimořádně. A ta zpráva za rok 2015 je, že je to víte už myslím z posledních dat statistického úřadu, že firmy dávají více než výzkumné organizace, není to nic zvláštního nebo než stát z různých zdrojů, ale ta zpráva dala by se říct, firmy, zahraniční firmy v Česku vlastně investují do výzkumu dvakrát tolik peněz, než bylo spotřebováno na výzkum v Akademii věd, a domácí podniky vlastně vložili do výzkumu, nebo bylo u nich vloženo do výzkumu asi tolik, co na vysokých školách. Poměr ale to zelené, veřejné vysoké školy a ústavy akademie, vidíte, že prostě bez veřejných vysokých škol výzkum v Česku dnes absolutně není možný. Když se pak podíváte na státní vydané prostředky, tak 45% peněz v roce 2015 bylo vloženo a vydáno pak veřejnými vysokými školami. Čili to, co se děje na vysokých školách, je pro celkový stav výzkumu zcela zásadní a že je výuka vždycky spojená s výzkumem, je zřejmé zejména při způsobu, jakým jsou vedeny a v současné době vytvořeny a řízeny vysoké školy v České republice. Proto se budeme teď ve třech příspěvcích zabývat vysokými školami a první dovolím si dát slovo panu profesoru Matějovi. Tak, děkuji za pozvání na tento seminář. Já myslím, že vždy budu lehce provokující, protože se domnívám, že problémy, před kterými stojíme, už asi nelze obcházet a nepojmenovávat správnými jmény a pojmy. Já jsem původně měl v té prezentaci dva typy překážek, překonávání a jejich překonávání natolik výrazného, aby se zvýšila konkurenceschopnost, leč do 10 minut se mi to nevyšlo, takže celou problematiku bariér, které jsou v našem středním školství, se musel vynechat a věřte, že jsou ohromné. Budu se tedy zabývat jenom vysokými školami. A předně bych chtěl připomenout pamětníkům, bylo to zase vlastně tak dlouho, z roku 2006 zprávu, kterou nám dalo OECD, jakýsi návrh, co bychom my měli udělat s terciárním vzdělávání, bylo to v rámci toho velkého tematického hodnocení OECD, a na základě kterého jsme spustili přípravu reformy českého vysokého školství. Vzpomeňte si, co tam všechno bylo. Já jsem vybral skutečně ta nejdůležitější doporučení, abychom si mohli za těch 10 let sami odpovědět otázku, co jsme
co z toho jsme realizovali. Zvýšit efektivitu systému terciálního vzdělávání a jeho celkovou konkurenceschopnost, za chvíli ukážu, jak jsme na tom, vytvořit prostor pro uplatnění většího vlivu vnějších aktérů na vysokých školách a v ustanovování vedení vysokých škol, jsme tam, kde jsme byli, rektorům zvoleným novým systémem dát větší pravomoci a tak dále, o tom jsme stále hovoří, ale nestalo se vůbec nic. Tady je ta vlastní věta z té zprávy. Jednohodnotící tým je pevně přesvědčen, že 16 let po přijetí po revolučního zákona o vysokých školách je reforma řízení vysokého školství potřebná. Dále urychlit přechod od elitního k masovému. To se jaksi stalo, ale samovolně. Také díky demografické křivce. Dosáhnout větší a plnohodnotné nikoli pouze formální diverzifikace, nestalo se, zvýšit podíl soukromých zdrojů na financování vysokého školství, zejména pomocí školného a spolupráce s podniky, nestalo se, posílit citlivost vysokého školství na změny na trhu práce, nejenom domácího, nestalo se, a vytvořit silnější partnerství mezi vysokými školami, průmyslem a inovačním podnikáním, nestalo se. Čili, že měli jsme 10 let na to něco s vysokým školstvím udělat, neudělali jsme prakticky nic, co nám opravdu experti, kteří tady strávili několik týdnů, doporučili. Takže co se za 10 let změnilo v kontextu a přímo v tom, jak vysoké školství působí tím směrem, o kterém byl kolega Frolík, to znamená zvyšování konkurenceschopnosti. Tak zaprvé, Česká republika stále není konkurenceschopná, jak by mohla být. Z té zprávy, která nedávno opět vyšla z World Economic Forum, vidíte, že pokud jde o celkovou konkurenceschopnost, jsme na krásném 31. místě. Někdo může říct, dobře, ale kdo je pod námi, kdo je nad námi. Já myslím, že jako benchmark bychom mohli použít 3 země, se kterými bychom se měli srovnat a mohli. Holandsko, Švýcarsko a Finsko. Tak tam jsou na 5., 1. a 8. místě. Podíváme-li se na inovační potenciál České republiky, opět jsme na krásném 32. místě a ty země, které jsem před chvílí jmenoval, na 6., 1. a 5. Podíváme-li se na kvalitu vzdělávacího systému, tam ta vlastní tragédie je vidět ze všeho nejvíc. Tam se pohybujeme na krásném 60. místě, zatímco ty země, o kterých jsem mluvil, se pohybují na 8., 1. a 5. A někdo by mohl říct, kde jsou naši souputníci, tak například Estonsko je v kvalitě vzdělávacího systému na 34., my na 60. Inovační potenciál České republiky je tudíž velmi slabý. Podívejte se v tuto chvíli na porovnání Česka a Holandska. Já za chvíli vysvětlím, proč porovnávám teď už jenom s Nizozemskem. Kvalita výzkumných institucí, 34. místo u nás, 6. v Holandsku, University Industry Collaboration, 42 proti 9. Já myslím, že to nepotřebuje komentář. Podíváme-li se na české školství jako takové, tak opět ta samá publikace srovnání s Českem a Holandskem. Kvalita vzdělávacího systému jsem zmiňoval, 60. místo, kvalita výuky matematiky a věd je 57. místo, a kvalita řízení škol 63. Podívejme se na Nizozemsko 8., 7., 8. Tak, teď už možná máme odpověď na otázku, která se u nás každoročně řeší ve chvíli, kdy se zveřejní žebříčky vysokých škol. A myslím, že si vzpomínáte každý rok ta sama, bohužel zcela jalová debata o tom, čím to vlastně všechno je. Nicméně poslední žebříček opět ukázal, že stojíme si tak dobře, respektive tak špatně, jako v minulosti. Naše nejlepší univerzity se umístují až od místa 401, hlouž z 800. Na to samozřejmě se vždycky objeví řada článků. Myslím si, že si asi tak budete pamatovat nejvíc ten, který tak rozbouřil hladinu u nás před na jaře letošního roku, článek bohužel dnes již nežijícího profesora Mužného, který jasně řekl, že ten systém nefunguje proto, já to velmi zkrátím, protože se v něm pohodlně žije těm, kteří jsou vlastně svým způsobem ovládáni senáty, protože senáty nevyžadují žádnou velkou změnu. To pohodlí v podstatě si všichni tak nějak navzájem naordinují. Takže já jsem to celé zkrátil. Podstatné je, že, a to tam možný řekl na začátku toho článku, to všechno vede k tomu, že se vůbec nefunguje systém rozvoje úrovně učitelských sborů. Logicky, všichni sedí tam, kde seděli třeba klidně 50 let. Tak, jde to jinak? Otázka. Je možné tento systém změnit? Když se zeptáme, jestli to je možné z hlediska ochoty, není.
Ale podíváme-li se na, a teď ten důvod, proč jsem zvolil hodně za zemí. Podívejme se na zem, která je svým způsobem nám velmi blízká. A podívejme se, jak tam je systém vysokého školství nastaven, řízen a financován. Zde je taková srovnávací tabulka, respektive dvě. Česká republika, Nizozemsko, populace 10 milionů, 17 milionů, jiný než světový jazyk u nás, v Holandsku, taktéž jiný než světový jazyk. Ale pozor, první velká, jaksi plný velký rozdíl. 26 veřejných vysokých škol se statusem univerzity, a pak jsou tam samozřejmě soukromé vysoké školy. A na tyto vysoké školy je alokováno 45% nebo 47% rozpočtu na VHV. Podívejme se na Holandsku. Pouze 12 univerzit se statusem univerzity, ale na ně je alokováno 85% veřejných výdajů na výzkum a vývoj. Školné nezavedeno, školné zavedeno. Model řízení senátní, model řízení univerzitně korporátní. Za chvilku ukážu, co to znamená univerzitně korporátní. Akademie věd České republiky má 54 ústavů, Nizozemská akademie umění a věd má pouze 15 ústavů. Takže z 26, a to je ten výsledek, z 26 univerzit našich žádná není v první stovce, podle toho Times Higher Education Ranking, zatímco 12 z 8, teda z 12 8 je v Holandsku v této první, jako v tom nejvyšším možném ranku. Já myslím, že to je dostatečný důvod pro to, abychom se zamysleli, jak to tedy řídit a jakým způsobem financovat vysoké školství. Ještě ukážu velmi rychle, že Holandsko a Švýcarsko, přestože nejprestižnější univerzity jsou v Británii, nicméně Švýcarsko a Holandsko patří k zemím, kde plošně je ten systém funguje nejlépe. Další důvod, proč se tedy na Holandsko soustředit a podívat se na ně. Nicméně my jsme se letos dozvěděli to vysvětlení toho, proč naše vysoké školy se vedou tak špatně, nebo možná tak dobře. A tam bylo řečeno, místo toho, aby české vysoké školy mohly se soustředit na primární výkony ve výzkumu a vývoji a tak dál, potýkají se s legislativou. Tak to bude ten, asi ten nejzajímavější důvod, nebo nejdůležitější důvod, proč tady u nás ta konkurenceschopnost vysoké školy nízká. A k tomu dodává Martin Rychlík v Lidových novinách, univerzity se musí vypořádávat s novelou vysokoškolského zákona, proto nejsou tak dobré. Tak já myslím, že na to je jediná odpověď toto. Tak, a teď jenom velmi rychle, protože už mám jenom jednu minutu, v čem spočívá ten základní rozdíl mezi naším a holandským vysokým školstvím, pokud jde o řízení. Všichni asi víte, že před časem vyšla publikace Higher Education Governance in Europe a tam bylo vidět, jak jednotlivé státy řídí vysoké školství. O našem systému nebudu mluvit, to všichni dobře víme. Patříme k zemím, kde fakticky univerzity jsou řízeny lidmi zevnitř a pouze částečně dozorovány správní radou zvenku. Když se podíváme na Nizozemsko, tak barevně to sice vypadá stejně, oni ti lidé jsou zevnitř, ale podívejte se, jak to je nastaveno. Výkonná rada, která řídí univerzitu, má pouze 3 až 4 členy a teď jsou jmenováni dozorčí radou, která je kompletně externí. Ta externí dozorčí rada, která jmenuje rektora a celou tu výkonnou radu, má jenom 4 nebo 5 osob a ty jsou jmenováni ministrem, ale podle naprosto přísných kritérií. Takže vnější prvek je zajištěn. No a onen senát je tam v podobě tzv. Minisenátu 5 zástupců, studentů a zaměstnanců škol. Toto, tato báry, abych tak řekl, řídí vysokou školu s plnou zodpovědností. Zdá se mi, že u nás to dlouho ještě nebude možné. Přestože, a teď ukážu bleskově pár výsledků z výzkumu, který jsme udělali mezi stakeholders, a přestože většina stakeholders vnitřní i vnější souhlasí s tím, že u nás rozložení pravomocí a odpovědnosti není v pořádku, myslím mezi vnějšími a vnitřními stakeholdery, že v řízení vysokých škol je třeba uplatnit více prvků z oblasti řízení firm. Naprostá většina z těch stakeholderů vnitřních i vnějších říkala, že ano, toto je ta cesta. Na řízení vysokých škol by se měly co největší míře podílet samosprávné orgány. Vidíte, že odpor proti tomu je veliký, přesto ten systém přežívá. A studenti vysokých škol by měli ovlivňovat chod vysoké školy jako klienti. A nikoliv je řídit prostřednictvím senátu. Takže shrnutí už nemusím dělat a myslím, že ta message proběhla. A děkuji za pozornost a prosím, já za to nemůžu. Děkujeme pěkně panu
profesorovi Matěju a poprosila bych dál pana profesora Harabce. Přeji dobrý den. Já bych se chtěl bavit o případných změnách z pozice poslance, o případných změnách novely vysokoškolského zákona, protože potřebujeme zvýšit konkurenceschopnost. Cílem teda toho příspěvku je upozornit na ty změny, diskutovat, navrhnout legislativní změny, které by pozitivně působily na spolupráci univerzit a společenské praxe, také aby se víceméně soustředil na ty technické, na tu technickou problematiku, protože v některých detailech humanitní obory fungují trošku jinak v těch detailech legislativních. Měl jsem v podstatě před 10 lety s paní bývalou ministryní Kopicovou obdobnou přednášku tady na toto téma. Za to je 10 let, to musím potvrdit, co tady říkali předřečníci, velmi malé změny se odehrály, jednak teda daňové úlevy pro firmy, které spolupracují s firmami, s univerzitami a nebo se studenty, ale poměrně velmi malé. Zavedlo se strategické řízení, součástí toho byly rozvojové programy, to znamená peníze, které v podstatě má škola k dispozici na rozvoj, na strategický rozvoj školy, což považuji za pozitivní. Odehrál si individuální projekty na národní, do kterých se investovaly desítky, ne stovky milionů korun, které mají výsledky docela slušně uložené na CDčkách a na ministerstvu školství, na to padá prach. Další pokračování potom bylo teda Credo, což je samozřejmě pozitivní, ale ten problém té aplikace do praxe tady pořád zůstává. Je potřeba, pochopitelně na tom se shodneme v té obecné rovině, zařídit jakýsi oboustranný dialog, z kterého má užitek podnik a i univerzita. Základní problém tady tohoto vztahu je v tom, že máme odlišné cíle, ono to tady víceméně zaznělo taky, cíl podniku prodat, konkurenčně se rozvíjet, že konkurenční výhody, cíl vysoké školy v prvé řadě teda učit, potom samozřejmě zkoumat. To zkoumání se přizpůsobujeme tomu stávajícímu stavu, čili nás zajímají zejména rybové body. A výjimečně se bohužel, tak jak tady bylo taky konstatováno, se staráme o transfer technologií do praxe. Podle mě strategickým cílem by měl být jakýsi baťovský přístup, který svýho času taky rozvíjí, nebo to rozvíjí pan profesor Zelený, a to je ta inovační a podnikatelská univerzita, která v podstatě je navázaná na průmysl. Co nám chybí v té horní rovině, abych o tom dost nerad diskutoval z časových důvodů zejména, tak chybí nám v podstatě dokument národní politiky ve vzdělávání. Mnohokrát jsme těch 10 let z politiky diskutovali o tom, že by měly být jaksi v tom zohledněny strategické záměry, až když chybí totálně zubaři, tak se k tomu vracíme a prostě vždycky tady taháme krávu za ocas, lidově řečeno. To stejné tady bylo taky hovořeno o tom, že chybí dokument národní politiky ve vědě a výzkumu, chybí více přesně zdefinované institucionální podmínky spolupráce mezi školami a praxí. To, co zde bylo taky konstatované a z pohledu jako emeritního rektora, to považuji za velmi důležitý, a to je profesionalizace řízení univerzit. Když to srovnáme s americkými a anglickými univerzitami, tak vidíme rozdíly, výrazné rozdíly. Buď naberou profesionály přes inzerát, anebo v podstatě ty zvolené lidi nechají proškolit v institucích, které jsou orientovány skutečně na systém řízení vysokých škol. Nejlepší doktor, nejlepší biolog, nejlepší historik nemusí být ještě nejlepším rektorem. To je bohužel známá věc, ale moc se na to, každýhle lidi to prostě v praxi získávají zkušenosti a úplně nejtristnější situace je na úrovni fakult. To bych mohl desítky příkladů prostě uvádět. Čili domnívám se, že je potřeba manažerský studia akademických funkcionářů, anebo skutečně najímat manažery z praxe, kteří to umí.
Další věc, která se trošku pohybuje pozitivním směrem, to je standardizace procesu. V akademickém prostředí hovořit o ISO, to je to nalíváte olej do ohně, na druhou stranu je jasný, že je potřeba oddělit byrokracii od toho vlastních, od těch vlastních hlavních procesů. Ta vyšší byrokracie, jestli se nás podívám třeba do anglických, na anglické univerzity, tak tam jednoznačně prostě byrokracii mají na starosti a víceméně provozní zaměstnanci, učitel učí a dělá vědu. Další problém, který vidím, je stimulovat podnikatelské chování a inovace. Prostě místo, aby se rozvíjely transfery technologií, zejména na technických univerzitách, tak si myslím, že ten, když budu velmi diplomaticky hovořit, tak ten rozvoj není adekvátní, spíš to někde umírá. A tak, jak tady to bylo řečené, prostě minimum patentů, minimum v podstatě transferovaných znalostí. Můžeme se bavit o tom, proč, já to tam taky někde říkám, taková krásná fráze socializace nákladů, socializace nákladů a kapitalizace zisku. Prostě lidi to přetahují na soukromé firmy. Už jenom toto? Aha, já už jsem se lekl. Další věc, co nám chybí, tak je role správní, prostě zpřesnit, měli jsme zpřesnit roli správních rad, tak to už tady taky bylo konstatované. Ty lidi nedostanou za to ani korunu, je to společenská záležitost, rozhodují akorát o tom, kde má být, jak daleko má být udělaná nějaký kanál od nějaký jiný místo, od nějaký jiný budovy, prostě místo, aby se bavili, teď jsme dostali teda do zákona, že aspoň mají se mohou vyjadřovat k rozpočtu. Pravomoc odpovědnost studenta prvního, druhého ročníku z akademického senátu určuje v podstatě, kdo bude řídit školu dalších 8 let, 4 až 8 let, a přitom on po 3 letech bakalářského studia odchází pryč. Čili domnívám se, že by měly být rozšířeny pravomoci správních rad, nějaká forma reprezentace, nevím, jestli tohle by se mělo diskutovat, třeba jestli by to mělo být nějaká pozice obdobná klubu kvestorů nebo v České ČKR, toto je k diskuzi. Role správních rad v minulém období byl pozměňovací návrh sociální demokracie, konkrétně ministra, bývalého ministra průmyslu Urbana, bohužel se tam nedostal ani k jednání, což byla škoda, ale měl by se obecně zvýšit rozsah pravomocí. Dále, co si myslím, že nám chybí, prostě hodně věcí už bylo objevených a objevujeme to znovu. Klasické příklady, individuální projekty národních, do toho se dalo obrovské množství peněz, ta implementace těch závěrů velmi vázne, je to škoda třeba v oblasti transferu technologií, spolupráce univerzit a podniků, toto tam všecko je podle mě rozumným způsobem řešený, to je ten F-trans. Tam si myslím, že tam tohle by se mělo navázat. Dál, co nám chybí, uchopitelně finance, ale tak, jak to tady zaznělo, nejde o tom jenom do těch škol finance dávat, ale taky potřeba se dívat, co z toho vypadne. Samozřejmě pozice rektora je asi taková, že ministerstvo funguje dvojkoze do žlabů žrádlo jak králíkovi a očekávají od nás mlíko jak od krávy. Je to o tom, že máme v podstatě si od nás se očekává jakýsi standardní výrobek nebo nejlépe luxusní auto a dávají peníze na vstupu, jsou v podstatě jak na trabanta. Ale nejde jenom o peníze, abych tady chtěl zdůraznit skutečně to společenské uznání role učitele, ty učitele. A zase z příklady v Anglii jsou naprosto jasný, 70. leta učitel to bylo velmi oceňované společensky. Povolání během 5-10 let to dostali do prestižní roviny. Co se týká té změny v legislativě, k času bych tady v podstatě se zmínil o tom odstranění inbreedingu. Na škole se narodím obrazně řečeno, žiju tam a taky tam umřu. Toto je výrazný mínus a domnívám se, že už bychom měli, tak jak jsou prostě určité pokusy mezi bakalářem a magistrem mít rok praxe, takže by měl být asi v legislativě teda zakotven požadavek na 2-3 roky praxe a potom teprve jít do toho
PhD, protože zejména v technických školách není možné, aby někdo při neznalosti praxe prostě tam dělá doktorát. Další úplně samostatná kapitola je doplňující pedagogické studium. Tyhle ty absolventi neví o pedagogice nic a pak začnou učit. Tak to si taky myslím, že by tam mělo být nějak. Vzhledem k tomu času, já to tady teda přeběhnu. Pak myslím si teda, že bychom se měli věnovat některým pozměňovacím návrhům, a to bychom měli diskutovat o manažerském dělání rektorů, děkanů, hospodářských pracovníků na úrovni fakult. Měli bychom se zabývat kariérním místem akademického pracovníka, což ministerstvo školství dneska dělá, je otázka, jestli dostatečně. Zejména bychom se měli tlačit skutečně ten rozvoj těch univerzit směrem k podnikatelským univerzitám. Rozšířit pravomoci správních rád. A co se týká financí, já jsem rád, že konečně aspoň člověk zaznamenává snahu o kontraktové financování, kdy fixní složku samozřejmě bychom měli dostávat. Je otázka, jestli 40-50%, jak jsme tady slyšeli, nebo tak, jak se zatím uvažuje v zákonu 80-90. Ale v každém případě by ta pružná složka by měla reagovat na požadavky společnosti nebo vlády na mezinárodní hodnocení. Tak, jak tady bylo řečeno, jestli se podíváte na výsledky ruských a azijských univerzit, tak tam je výrazný posun nahoru a právě z tohoto, nebo jeden, podle mě je to jeden z těchto důvodů, jsou prostě na tom závislí přímé. Pak, co se týká učitelů, myslím si, že to, co nastolila ministryně dneska, to, že dává investice do platu na pedagogických fakultách, je samozřejmě rozumné, ale tak nejde jenom o ty peníze, nebo to, aby byl zvýšena prestiž toho učitelského práce. Říkám, ty vzory zase v té Evropě jsou, existují a jde jenom o ty implementaci. Děkuji za pozornost. Proč to tak, jak vidíte, jak se tak všichni lídáme, tak je to zejména z toho důvodu, aby byla skutečně příležitost na základě těch příspěvků a nejenom k ním, ale pak diskutovat, protože stejně významné jako prezentace jednotlivých vystupujících je právě to, abychom si dál řekli, co si kdo z nás myslí o tom, co by v té době mohlo být v krátké době a pak to hodnější. Dobrý den. Ačkoliv moje prezentace zdánlivě vypadá, že se netýká výzkumu a vývoje, tak se ho týká v druhém plánu. Novela vysokoškolského zákona přinesla novinky, to znamená akademicky zaměřené studijní programy a profesně zaměřené studijní programy, kde u akademicky zaměřených studijních programů studenti musí vykonávat více, říkejme tomu, praxe ve výzkumné činnosti a studenti v profesně zaměřených studijních programech musí vykonávat skutečnou praxi ve firmách. Na to, aby byly vysoké školy více motivované spolupracovat s firmami, musí existovat jednak podmínky a jednak skutečně vnitřní motivace. Ti, kteří už jsou dneska nejlepší, ti spolupracují s takovými jako inženýr Frolík a podobně, ti vnější motivace nepotřebují, ti ostatní potřebují. Já se teď zaměřím na profesně zaměřené studijní programy z jednoho prostého důvodu, protože tam hrozí nejvíce sankcí pro zaměstnavatele firmy a ty, kteří mají zájem spolupracovat s vysokými školami. A v tom jsou nejvíce motivované vysoké školy, aby vůbec měly zájem s firmami spolupracovat. Nařízení vlády, kterým se provádí novela vysokoškolského zákona, ukládá, že u bakalářsky zaměřených studijních programů musí mít
student praxi, alespoň 12 týdnů, tady si všimněte té terminologie, že tady praxe, a u magisterské zaměřených studijních programů mají mít praktickou výuku studenti. To znamená, jako kdyby o stupeň níž, protože tady má být výuka, tam má být 6 týdnů, a pokud se nejedná o navazující magisterský studijní program navazující na bakaláře, tak tam musí mít 18 týdnů, to znamená to, co by měl na bakaláři. Je zajímavé, když se zeptáte na ministerstvo školství na hodinovou dotaci, co se rozumí tou týdenní praxí, zda se myslí hodinová dotace 40 hodinová na týden, anebo hodinová na týden, tak vám řeknou, že to bude na posouzení Národního akreditačního úřadu a bude rozhodovat ad hoc podle toho, jaký se bude jednat studijní obor, lékařský, technický a podobně. Takže tady budou první rozdíly. Teď se zeptám, jestli existují podmínky pro praxi zákonné, protože když se podíváme do zákona o vysokých školách a prováděcích předpisů, tak ten říká, že student má zejména zvládat praktické dovednosti. Až vám ukážu, jak postupuje státní úřad inspekce práce, tak zjistíte, že zvládání praktických dovedností je vlastně výkon produktivní činnosti, což je špatně. A současně zákon o vysokých školách říká, musíme studenta chránit bezpečnosti ochrany zdraví při práci, ta se řídí zákoníkem práce. Ale když se zeptáte na ministerstvo práce a sociálních věcí, zda teda o praxe studenta podléhá zákoníku práce a má se tak zdaňovat, jaký to má být formát smlouvy, tak vám na ministerstvu práce a sociálních věcí řeknou, ne, nejedná se o závislou činnost, nejedná se o výkon práce, to ať si řeší zákon o vysokých školách. Ten to ale neřeší. Takže výsledek je takový, že když se odkážete na inspektorát práce, zjistíte, že od roku 2012 uděluje pokuty za nelegální zaměstnávání, protože pokud student vykonává praxi takzvaně bezplatně, protože než se vůbec něco naučí, než skutečně je schopen dostávat nějaké peníze, tak inspektorát práce to pokutuje poměrně vysokými sankcemi, a to z toho důvodu, že říká, že úplatnost už není základním znakem závislé činnosti, to znamená zákoníku práce, nebo věcí, které se týkají zákoníku práce. A abychom nebyli v Čechách, tak zase máme nejvyšší správní soud rozhodl v případě nějaké účetní, která pracovala bezplatně pro neziskovou organizaci a řekl, že odměna za vykonávanou práci je podstatnou náležitostí zákoníku práce, a to znamená, že jestliže pracovala dotyčná bezplatně, nebude sankcionována a nejedná se o nelegální zaměstnávání. Hned okamžitě všichni právníci výklady říkali výborně, takže dobrovolnická práce, praxe studenta bude bezúplatná, nemůže být pokutována. Děje se to, že je nadále pokutována. Já se ale ptám, jestli praxe studenta chceme, aby byla, pokud má být bezúplatná, tak pokud má, jestli musí být vykonávána jako produktivní činnost, anebo nemusí. Pokud má ten student jít na praxi, má se něco naučit a má se připravit na budoucí povolání, tak je nezbytně nutné, aby vykonával produktivní činnost, aby se něco naučil. A už samotné znění zákona říká, zejména zvládnutí praktických dovedností je plnění studijních povinností. Takže já tvrdím, že výklady inspektorátu práce, který říkají, že jestliže zaměstnavatel má nějakou výhodu z toho, že bezplatně zaměstná studenta na praxi, tak ho za to sankcionuje, tak já říkám, že je to špatně. Podobný problém jsou podniková stipendia. V roce 2011 byl zákon o finanční pomoci studentů, ten neprošel, ministerstvo financí se rozhodlo, že jeden jeho segment dá do zákona o daních z příjmu, a dalo tam tzv. Motivační příspěvek. Motivační příspěvek do 10 000 korun může být studentům poskytnout na základě i nominální smlouvy, to se takto dělo až do roku 2012, co znamená 11-12, pouze 2 roky. Následně přišlo usnesení soudu a to řeklo, že poskytnutí stipendia, slyšíte dobře slovo stipendium, je, jestliže je podmíněno závazkem, že student bude následně pracovat zejména v technických a lékařských oborech, že student bude následně pracovat u daného zaměstnavatele, je poskytnutí tohoto stipendia mzdou a zdaňuje se jako mzda. Já se potom ptám, k čemu je takové stipendium výhodné pro zaměstnavatele a i pro toho studenta, protože v okamžiku, kdy je zdaněno, tak dostane pouze polovinu peněz. To už jsem řekla. Takže to, co je potřeba v tuto chvíli řešit, tak je potřeba definovat neplacenou praxi studentů, to znamená ti, co se teprve učí, ještě nic neumí, nevykonávají žádnou produktivní činnost, že se nejedná o nelegální zaměstnávání.
Bude-li praxe placená, tak samozřejmě firmy mají eminentní zájem na tom, aby si odchytili talentované studenty, zejména talentované studenty i ze sociálně slabého prostředí a podobně, takže firmy si rády tohoto studenta zaplatí. A poslední věc, podniková stipendia, pokud ty firmy nabídnou ještě podnikové stipendium u lékařských oborů, technických oborů, tak by měly být nějakým způsobem finančně zvýhodněni jak studenti, tak firmy. A jestliže začne spolupráce na této bázi smluvní a budou pro ní definovány skutečně podmínky, tak si myslím, že potom i začne spolupráce v oblasti výzkumu a tam už je potom otázka, jenom to překlopit z produktivní činnosti profesní na produktivní činnost výzkumu. Děkuji mnohokrát paní doktorce Weidnerové. Jak se říká často, ďábel je v detailu, a jak ze své zkušenosti víme snad všichni, tak je nakonec na nějakých ideích jsme schopni se shodnout a možná i to, co se dnes deklaruje, není tak velký problém, abychom se dohodli. Ale pak je problém, jak vlastně tu danou věc realizujete, jak se to udělá. A jestliže na začátku bylo řečeno, že stát není ten, kdo má výzkum řídit, tady je vidět, co který stát by naopak dělat měl a neobtěžovat ty, kteří učí, kteří výzkum provádějí, kteří vlastně jsou dostatečně chytří na to, aby mohli dělat věci dobré pro společnost a místo toho se zabývají formalitami, protichůdnými vyjádřeními různých institucí a tam vlastně, kde by stát měl si být on sám smart, tak naopak se lhává. Byli bychom velice rádi, pokud by ty příspěvky a další následná diskuze přispěly k tomu, že se alespoň některé věci změní. Na svých seznamech jste našli takové teze těch jednotlivých vystoupení a jsou to věci, které lze udělat v krátkodobě, mluvil o nich jak pan profesor Rice, tak dlouhodobě a jsou to taková často velmi konkrétní opatření a to je o to, že těmi konkrétními opatřeními se vytvářejí i celkové, pak to celkově vytváří se ty celkové prostředí. Děkuji mnohokrát tomuto prvnímu panelu vystupující. Diskutovat o jejich příspěvcích a dalších věcech budeme po druhém panelu. Teď si dovolím vyhlásit přestávku a těsně před 11. bych poprosila, kdybychom se zase sesedli a budeme pokračovat o tom, jak vypadá výzkum teď, jaké jsou výzvy výzkumu, jak ho hodnotit a další souvislosti. Vždycky znova, když se diskutujeme o výzkumu, tak v podvědomí tu lépe, tu hůře máme to, jestli určitá data, ale každý samozřejmě vyzká si pamatujeme lépe než jiná, případně si je nepamatujeme nebo nevíme vůbec a pak se podle toho diskuze nepochopíme. Statistika není to, co zebrat za jedinou vernou věci v hodnocení výzkumu a pak nasměrování peněz do výzkumu, ale některé věci dobré vědět. První věc, kterou jsem vám chtěla ukázat, ta se tady statistiky netýká, ale je velmi zajímavá a řekla bych, že svým způsobem vypovídá o tom, jak se situace mění. A součástí těch změn je také to, že dnes jen v jistých oblastech a jistým způsobem lze mluvit o návaznosti základního aplikovaného výzkumu vývoje a inovací. Role jednotky, jak si výzkumu se mění. A je možné očekávat výsledky teď hned i tam, kde historicky jaksi by očekávatelné nebyly, záleží to na oborech. Tady vidíte na tom grafu,
kapitalizaci společnosti, tržní kapitalizaci společnosti v před 10 lety a v současnosti. Když se podíváme, tak jestliže v minulosti, ještě před těmi 10 lety, to není zas tak dlouho, to byla doba, kdy docházelo k reformě výzkumu na 2005-2008, tak vlastně ve světě nejvýznamnější byly energetické firmy, to je z těch 6 nejvýznamnějších 3 byly firmy energetické, tak v roce 2016 5 ze 6 jsou IT firmy. Jsou ti, kteří vlastně dělají nové technologie. A to bych řekla, že je nejvíc jaksi vypovídající zpráva o současné situaci a nejde říct, že jsou to bubliny, které splasknou. Digitalizaci, všeobecné digitalizaci, když to zjednodušeně dochází, a to nám dává velké příležitosti, ale zároveň to znamená pro českou společnost docela velká rizika. Jestliže se předtím používalo, mluvil se tady o indexech, které jsou součástí zprávy Světového ekonomického fóra, pak druhou příležitostí je inovační index Evropské unie. V létě vyšel další na rok 2016 a tam ta zpráva primárně je jakoby neúplně dobrá. Ve srovnání s letem jsme klesli na 16. místo, čili o 2 místa. Na druhé straně, to je zajímavé, nejlepší vlastně subindex, ve kterém jsme se zlepšili, nebo to je, jak si objektivně jsme se zlepšili, došlo ke zlepšení, je růst investic firem do výzkumu. V této oblasti je Česko na 11. místě a došlo k proti loňskému roku k nárůstu z 28 zemí, jsme na tom lépe než rok předtím. To, co je zároveň třeba říct, a říká to už paní Pilný tady, nejde očekávat do budoucnosti, že se v Česku bude dávat do výzkumu diametrálně, budou dávat diametrálně větší peníze, zejména peníze jsou veřejné. Už dnes jsme v celkových výdajích na průměru Evropské unie, samozřejmě jsou země, a podívejte se, kolik jich je, z té 28, které jsou na to lépe, ale je na diskuzi v těch jednotlivých zemích, zda jsou skutečně tak inovačně na tom, zda jsou tak nejlepší, nebo jaké jsou další parametry. Další věc je, že u nás tady opravdu, to jsou jen po několik slajdů statistického úřadu, výdaje na výzkum se od roku 2005 významně zvýšily, jak vidíte, z 38 miliard na 88 miliard v roce 2015 a o polovinu se zvýšil i počet lidí ve výzkumu. A když pan Rifflin tuhle položil opět všetečnou otázku, jako jestli těch výzkumníků máme dost, no tak je to vlastně ti lidé, kteří se pohybují ve výzkumu, což je něco kolem 120 tisíc lidí, tak je to něco přes 1% populace, tak jakoby mezi chytrýma ještě místo je, ale už to zase není až tolik, ale je to 24% zaměstnaných osob. A to je tedy docela hodně dobrý evropský průměr. V tomto parametru, kdybychom ho porovnávali, tak jsme na 11. místě s 28 v Evropě. Čili zase lze očekávat, že jestli se něco bude měnit, tak jako my všechny evropské žebříčky asi těžko budeme přeskakovat a všechno změníme za chvíli, všechno bude v Česku jinak, když je to v jiných zemích nějak. Další věc je ta, která se často uvádí, že z peněz na výzkum vlastně je hodně investic, to je pravda. 18 miliard, jak vidíte, v roce 2015 bylo prostředků investičních z 8,80, pořád, ale vlastně to procento, ten nárůst běžných výdajů na výzkum od roku 2008 je velmi významný. Kdo dává peníze do výzkumu, no tak přes polovinu dávají firmy, 32% stát a 15% Evropská unie. Zase na začátku bylo řečeno, nepočítejte, že unie bude vždycky. V pozměňovacím návrhu pana inženýra Pilného a dalších paní poslankyň a pánů poslanců bylo, aby se zavedly
ani neříkáme finanční nástroje, nedotační nástroje, aby ten systém celý, který relativně dobře je nastaven nebo má velký potenciál, tak zároveň, aby si zvykal na změnu a aby k té spolupráci výzkumných organizací a firm docházelo stále více. Tato novela přijata nebyla v této části, novela zákona 130, a bylo by velmi vítáno, aby k tomu ještě do konce volebního období došlo. Jaké jsou výsledky? To, že většinou výsledky výzkumu jsou publikace, je celkem jasné a bude to tak vždycky. Otázka je, v jakém poměru jsou s jinými výsledky, a zejména to, jestli jsou ty výsledky nějakým způsobem pak uplatnitelné v praxi. Jak už jsem říkala, ta situace, tak jak je na prvním slajdu, jak se mění, tak ukazuje, že bude třeba i toto hodnocení je, nebo interpretaci toho vlastně, jaké jsou výsledky výzkumu, bylo by potřeba se tím zabývat a i definici výsledku možná maličko někde docela hodně upravit. Většina výsledků, jak vidíte, z doby, kdy fungoval hodně dobře informační systém výzkumu, vývoje a inovací, naše velké plus historické, díky panu doktoru Blažkovi a všem ostatním, měli jsme velmi transparentní systém podpory výzkumu, tam jste našli, co je potřeba, doufejme, že tam to bude i nadále. Tak na veřejných vysokých školách se tvoří, v roce 2014 se vytvořilo 72% výsledků výzkumu. Zase samozřejmě je to k diskuzi, co to znamená, ale je evidentní, že výzkum na vysokých školách je neopominutelný a to je optika, kterou asi bude potřeba se na to podívat. Toto je můj poslední slide. Je z toho inovačního žebříčku ukazovaného na začátku a zde je v poměru k evropskému průměru uvedeno, kde jsme jakoby dobří a kde tak dobří nejsme. Jestliže se v současnosti uvažuje o nové metodice výzkumu, metodice hodnocení výzkumu a mluví se o tom, že to hodnocení bude více kvalitativní a další, to všechno je v pořádku, není to moje téma, bude mluvit pan profesor Opatrný, tak zároveň jaksi bylo by dobré pamatovat i na ty indikátory, které Unie používá v inovačním scoreboardu. A když se teda podíváte, kde jsme na tom průměru Evropské unii dobře, kde jsme špatně, tak prostě tam je vidět, jak jsou zavřené české vysoké školy. Neevropští studenti u nás skoro nejsou, to je ten úplně nejhorší parametr. Pokud je Unie stovka, tak u nás jsme na úrovni 29%, pokud jde o studenty z neevropských zemí. Další věc je investice venture kapitál, to je 20% proti stovce evropské. A co je zajímavé, tak je tady třeba 41% publikace vytvářené společně autory z veřejné výzkumné sféry a sfere. A tam to je jeden z indikátorů, jestli funguje spolupráce výzkumných organizací a firem nebo ne. To, že pak jsme na 24% v tom, jak to vypadá s patenty, s licencováním a další, to jsou parametry celkem známé, ale a sledované. Řada těch parametrů, ale které tady máme, tak příliš v Česku sledovaná není a hlavně není příliš diskutovaná jako to, co vstupuje pak do celoevropského hodnocení inovativnosti ekonomiky. Takže kdybych měla dát doporučení, tak napřed se podívejme na ty jednotlivé indexy, pak se podívejme, jestli je do svého hodnocení zapracováváme, v kterých organizacích a jak. A i když to není žádné slovo boží, tak bychom na to trošku měli brát pohled. Děkuji za pozornost. Dobrý den, dámy a
vlastně se soustředit na inovační kapacitu Česka a využití různých způsobů pro, řekněme, měření té inovační kapacity. Úplně na úvod bych možná řekl, že inovační kapacita, inovace obecně je velmi komplexní téma dohromady i s aplikovaným výzkumem. A budu tam navazovat i na to, co říkala Růbisková ohledně využití statistik, protože je potřeba ty statistiky rozhodně využívat. Data máme k dispozici, máme jich k dispozici obrovské množství a zásadní je se na ta data dívat i s ohledem na aktuální vlastně dění uvnitř těch firm. Co je tedy důležité na ten začátek u takto komplexního tématu, kterým jsou inovace, tak je definice, co je to vlastně inovační kapacita té ekonomiky nebo té země. My jsme si to definovali jako schopnost firem prosadit se na globálních trzích, to je podstatná věc, prostřednictvím vlastních inovací. Vycházíme z několika východisek. Prvním z nich je, že inovace se rozhodně nerovná invence. To je poměrně důležitá věc, protože mnohdy se to v různých diskuzích zaměňuje a používá se to v zásadě ve stejném významu. Myslím si, že na to pro nějakou produktivní diskuzi ohledně inovací tak a jejich podpoře, tak je důležité si uvědomit, že skutečně inovace není invence. Inovace má mnoho způsobů a mnoho podob. To je také důležitá věc. Nelze říci, že inovace je jedna. Naprosto zásadní, a to je věc, která nám vyšla z té studie, tak je, že firemní strategie je důležitým a klíčovým prvkem toho inovačního ekosystému. Inovační ekosystém, já jsem původem molekulární genetik, takže mě biologie blízká a myslím si, že ten pojem ekosystém plně vystihuje vlastně tu komplexnost problematiky inovací a aplikovaného výzkumu. Další věc, která je východiskem pro jakoukoliv debatu o inovacích, je, že ten ekosystém český je součástí globalizované ekonomiky. A dále to poslední z těch východisek, aplikovaný výzkum je důležitou součástí, nikdy však nezbytnou, ne ve všech případech inovací je aplikovaný výzkum důležitý. Implementace toho projektu INKY probíhala do konce loňského roku, byla tam mezinárodní expertní oponentura, a ten způsob, vlastně, kterým my to hodnocení provádíme, tak je kombinace vlastně mikrodat, makrodat a zejména, a to je, řekl bych, unikátní pro tu metodu, detailní informace z inovativních firm. V tuto chvíli máme závěry vlastně z 452 inovativních podniků a 82, tady je napsáno výzkumných organizací, ale v zásadě jsou to spíše výzkumné týmy, protože ty jsou podstatné pro ty inovace. Celkem tedy ty podniky dělají 240 tisíc zaměstnanců, přes 800 miliard exportu a 30 miliard výdajů na výzkum firemních. Co se týká těch závěrů, tak tady vidíte, řekněme, 6 hlavních závěrů nebo zjištění z toho pilotního ověření metody INKA. Já se pokusím potom na pár slidech vlastně ukázat na těch grafech, zejména ten bod 6, a to je ta omezená relevance agregátních statistik, kdy pro nás skutečně zásadní je získávat ty informace v nějaké pravidelné a strukturované formě od těch inovačních firm, které jsou vlastně tím hnacím motorem inovací. Co se týká Česka, tak zase obligátní věc, často se považujeme za nějakou montovnu Evropy nebo montovnu světa. Ta naše zjištění z těch inovativních firm jasně ukazují, že už dávno nejsme zemí montoven a dochází tam zejména v posledních letech k velkému progresu. Nicméně stále to znamená, že, a to je věc, která se příliš nezmění do budoucna, že v České republice je velký vliv nadnárodních společností. Ten trend je vidět i v zahraničí, ale Česká republika tímto je i v porovnání třeba s Německem, případně i s Rakouskem, poněkud vybočující.
Jsme vysoce inovativní ekonomikou, ovšem většinou na nižších řádech inovací. U těch průlomových, to jsou ty, které přinášejí potenciálně největší zisky do ekonomiky, tak jsme spíše tím adaptérem nebo adoptérem těch průlomových inovací. A myslím si, že věc, která je v poslední době velmi probíraná, tak hlavními bariérami inovací, tak ty tkví zejména v těch lidech a v jejich aspiracích, zkušenostech a kompetencích, o tom tady byla řeč. Že jsme závislou ekonomikou. Tady vidíte vlastně vývoj podílu hrubé přidané hodnoty na zaměstnance a mezi je to rozdíl mezi firmami pod zahraniční kontrolou, tak jak je sleduje statistický úřad, a těch domácích firm. Tady vidíte ten prudký rozvoj, řekněme, do roku 2007, který byl dán ekonomickou a hospodářskou situací Česka. A pak vlastně vidíte ten, řekněme, útlum a standardizaci. Ta omezená relevantnost agregátních statistik je vidět právě tady na tom grafu, kde vidíte vlastně rozdíl mezi obory v té produktivitě takzvané, to znamená v počtu vlastně peněz na zaměstnance vyprodukovaných v té přidané hodnotě. A tady jednoznačně vidíte, že jsou i obory, kde naopak třeba ty takzvané domácí firmy jsou produktivnější než ty firmy pod zahraniční kontrolou. Co se týká internacionalizace ekonomiky, tady zase vidíte podíl vlastně na hrubé přidané hodnotě a podíl na zaměstnanosti pro ty firmy pod zahraniční kontrolou, to znamená ty takzvané zahraniční firmy. Zase vidíte prudký vývoj do toho roku 2007, což je dán kvantitativním přísunem zejména těch zahraničních investic do Česka. A pak vlastně spíše ten kvalitativní posun, který je tam dán s otazníkem. Proč s otazníkem? Zase mnohdy se uvádí hodnota českého exportu. Česká republika je velmi exportně výkonná země. Ovšem, a to je zase o té kombinaci různých dat, relativně nedávno jsou dostupná data z OECD, z takzvané Trend in Value Added databáze, která vlastně je schopná, na základě těch dat získaných z této databáze, je možné dělat například takováto porovnání, a to je podíl přidané hodnoty vytvořené v zahraničí a vytvořené doma v té příslušné ekonomice na tom celkovém exportu té dané země. Takže tady vidíte jasně třeba porovnání v různých zemích jako Německo, Rakousko, případně Slovensko, a je tam vidět v tom agregátním pojetí, že ten podíl přidané hodnoty, která je vlastně dovezená ze zahraničí, na tom našem českém exportu je velmi velký. To znamená, ta přidaná hodnota, která je reálně generovaná v České republice, činností v České republice, tak je relativně malá. Proč tomu tak je? To je taková standardní křivka, kterou znají všichni ekonomové, to je rozložení těch hodnotových řetězců, kde největší ta přidaná hodnota se tvoří v té části výzkumné, koncepční, a pak samozřejmě v té části poprodejní, prodejní a marketingové. To jsou ty části, které v České republice v těch firmách jsou, řekněme, v porovnání s těmi zahraničními firmami poněkud slabší. My jsme z těch více než 400 firm inovativních v Česku se pokusili udělat komplexní typologii těch firm. Důležitá poznámka, ta studie, kterou my děláme, tak je dlouhodobá, je to o nastavení metodik, to znamená, my nyní zakládáme vlastně časovou řadu sledování těchto vlastně indikátorů, abychom byli schopni za 5-10 let se podívat zpětně a zjistit při hodnocení vlastně třeba programu Technologické agentury nebo jiných poskytovatelů anebo jiných druhů podpor státních, jaká vlastně změna nebo k jaké změně došlo. Tady vidíte rozdělení těch firm podle postavení na trhu a podle inovačních aspirací, to je ta důležitá vlastně věc, kde bychom rádi viděli do budoucna ten posun vlastně od toho spodku k tomu hřešku, k těm lídrům.
Proč se zabýváme těmi firmami, které jsou vysoce inovativní, a proč se zabýváme těmi inovačními aspiracemi? Zase, když jsme si udělali ty u těch firm rozdělených podle těch inovačních aspirací, třeba poměr změny počtu zaměstnanců u těch firm, je evidentní, že u těch lídrů a u těch třeba následovatelů tak dochází k velmi významnému nárůstu počtu zaměstnanců například. Co potom zvyšuje tu inovativnost ekonomiky? Naprosto zásadní je ten růst podílu těch globálně úspěšných endogenních firm, to znamená firm, které vznikly v České republiky a které investují do ambiciozních inovačních projektů. Pak důležitá věc z pohledu té státní podpory je rozšiřování výzkumných a vývojových aktivit těch nadnárodních společností a podpory jejich spolupráce s inovativními malými a středními podniky v Česku. Aby nebyly pouhými dodavateli, ale aby byly kvalifikovanými partnery těch nadnárodních společností. A pak je to samozřejmě rostoucí počet podnikatelů, kteří zažívají osobní zkušenost se selháním té strategie založené na pouhé nákladové optimalizaci. A co se týká hlavních bariér inovací, skutečně ty tkví zejména v těch lidských kapacitách a je to nedostatek vysoce motivovaných lidí s odpovídajícími schopnostmi a zkušenostmi. Pak jsou to tržní kompetence těch firm, které v tuto chvíli jsou málo rozvinuté, v porovnání s těmi technickými kompetencemi. Firmy v Česku jsou velmi technicky kompetentní, nicméně ty jejich tržní kompetence nejsou příliš dostatečné. A pak samozřejmě obligátně, ale to souvisí s, řekněme, s nákladovostí na ty zejména technologické inovace, tak to jsou finanční kapacity těch společností, kde pak dominují ty nadnárodní společnosti, které ty kapacity mají mnohonásobně větší. Děkuji. Děkujeme pěkně. Já myslím, že se nám to tak jako hezky uzavírá, protože z jedné strany na začátku na základě svých zkušeností mluvil pan Ing. Frerik o tom, co, jak firma může být úspěšná, a tady se to vlastně dokazuje zdát. Takže asi něco na tom bude. Jestli dovolíte, pokročíme k roli společensko-vědního výzkumu. Ve chvíli, kdy mluvíme o tom, jak se projeví výsledky výzkumu v ekonomice, tak to vypadá, jako že se hodláme bavit pouze o výzkumu technologickém. Naopak společensko-vědní výzkum je čím dál významnější součástí vlastně komplexních řešení. Proto pan docent Oliva, doktor docent a ještě tak, tak budeme mluvit o společensko-vědní výzkumu. Tak já skutečně bych rád rozptýlil případný nesprávný dojem, že jsme se tady sešli jako nějaký technokratický klub, který se stará jen o ty firmy a o bezprostřední výrobu materiálních hodnot, a je přesvědčen zcela marxisticky o tom, že materiální základna teprve určuje tu ideovou nadstavbu. Já si myslím, že tohle neplatilo nikdy, ale tady dnes už to neplatí vůbec a my se tím zejména neřídíme. No to je dnes. První dva projevy říkali, já si myslím, že... Dobře, diskusy ponechme, prosím, na později. Takže v oblasti, významnou oblastí aplikací SHV, což jsou sociální a humanitní vědy, je vzdělanost. Všeobecná vzdělanost, vzdělaná pracovní síla je přitom základem vlastně té inovativní síly společnosti, její konkurenceschopnosti a samozřejmě i její nějaké sociální soudržnosti. A to je jedna věc. A druhá věc potom je, že tyhle aplikace podporují vládnutí a státní správu, tedy dobré vládnutí, protože bez řady znalostí se prostě dobře vládnout ani nedá. Ta oblast všeobecné vzdělanosti samozřejmě začíná s vzdělaností jedince a tím jeho, tedy toho jedince konkurenceschopnosti na trhu práce. Z toho plyne, že takový jedinec, aby byl konkurenceschopný, musí na dnešním globálním, víceméně globálním trhu práce, musí mít nějaký všeobecný rozhled. Musí asi umět
jiné jazyky než jenom češtinu, byť samozřejmě já svým způsobem češtinu jsem reprezentoval do nedávné doby, musí mít nějaký přehled o tom, jak nakládat se svými financemi a jaká má práva a jaké má povinnosti. Teprve člověk, který je v tomto vzdělán, vlastně může vstoupit do toho všeobecného procesu jako kvalifikovaná pracovní síla. No a z toho potom, jak si, když se podíváme na celou tu společnost, tak teprve jako komunita, stát, společnost, která má vysokou úroveň takové vzdělanosti pracovní síly, je teprve schopná, konkurenceschopná na globálním poli. Kromě těchto jednoduchých tezí mají ty sociálně humanitní aplikace jistou důležitost v takových svých vedlejších efektech, ale ta důležitost je opět globální. První taková věc, která je zřejmá a která plyne z toho, že bychom rádi měli, ale snad i do značné míry máme, vzdělané jedince, že se zmenšuje taková ta paternalistická, takové ty paternalistické požadavky na stát. Já to neumím, státe, já jsem upadl bídy, státe, postaraj se o mě, zařiď všechno na mě. Samozřejmě, že krásná situace by byla, takový ten sen, jak je o všechny dobře postaráno, ale já jsem přesvědčen o tom, že ta situace může nastat tehdy, když všichni budou dostatečně vzdělaní na to, aby se o sebe sami dobře postarali. Neboť když se každý o sebe dobře postará, tak bude skutečně o všechny dobře postarán. Co je ještě důležité dále, je nějaké občanské uvědomění. Uvědomění toho, že patříme k nějaké společnosti, že se v té společnosti musíme přiměřeně chovat, čímž nemyslím to, že nosíme třeba já nesvýjimečně kravatu, ale že se chováme podle zákonů té společnosti a podle toho, jak je v té společnosti obecně přijatá etika. No a samozřejmě je tu i ta sociální a národní soudržnost, která se může v dobrých dobách zdát vlastně nepodstatná, ale v dobách nějaké krize, a já si dokážu představit, že možná na tu Evropu nějaká krize přichází. V dobách takové krize je samozřejmě taková sociální soudržnost zásadním způsobem důležitá. Čili je vidět, že i pro toho jedince, i pro tu společnost ty aplikace sociálních a humanitních věd jsou důležité. Důležité jsou potom samozřejmě i v té druhé oblasti, o které jsem se zmínil, to je podpora vládnutí, protože je těžko odpovědně nebo racionálně vládnout a vybudovat efektivní stát, který má dobré postavení v globální konkurenci, když nebudeme mít dobré ekonomické analýzy, nebudeme znát nějakou předpověď demografického vývoje, nebudeme vědět, jak vypadá situace na trhu práce, nebudeme schopni měřit politické nálady a nebudeme mít nějaké dobře vybudované demokratické a spravedlivé právo. To jsou základní věci, které tu společnost budují od spoda, a já skoro bych se tady odvážil obrátit tu úvodní marxistickou tezi, že je to vlastně ta ideová nadstavba, která tady určuje kvalitu té materiální základny. Čili z toho plyne, že státu se dlouhodobě, krátkodobě asi ne, dlouhodobě vyplatí podpora výzkumu a vývoje v oblastech, jako je například pedagogika, uveďme si tady tu Heineho matematiku, která je slavná, nebo výuku jazyků. To je zásadní věc, abychom nezůstali v tom, že budeme všichni mluvit jenom česky. To je mimochodem také rozdíl proti tomu Holandsku. Když tam jedete, tak domluvíte se tam s každým, doslova s každým. Minimálně německy a anglicky. Pokud je potřeba, tak je potřeba dělat právní výzkum a přenést to právo, tu gramotnost právní až na jedince, a to jednak tím, že bude vzdělaný, a jednak také tím, že to právo bude srozumitelné a bude odpovídat takovému tomu přirozenému právu. To znamená něco, něčemu, jako je spravedlnosti. Je samozřejmě potřebná ekonomika a
management, protože na tom je ta společnost dnes založená jako celek. A takovým příkladem, který je trošku odtažitý, ale který stojí za úvahu, je, kolik nám v České republice přináší cestovní ruch. Cestovní ruch nám přináší velkou přidanou hodnotu, ale skládá se s tou, že máme pěkné památky, neboli máme historii a uměnovědu, umíme, jsme vybaveni cizími jazyky a tak dále. Třetí takovou oblast, čili tady ten cestovní ruch vlastně zahrnuje řadu z těch humanitních věd, které sice si nepřináší ten zisk bezprostředně, to znamená, dáme do něčeho peníze a zítra se nám to vrátí, tam je jako celý řetězec, který to přináší, ale to, když budeme mít dobrou historii a dobrou architekturu a dobrou uměnovědu, budeme se dobře starat o památky a pokud budeme umět cizí jazyky, budou nám se na ně koukat, jezdit koukat cizinci, tak to je prostě zásadní věc, která není prvoplánová, ale přesto přináší velký ekonomický užitek. Jenom tady v Praze se rozhledněme. Pak je taková ta třetí oblast, která je v těchto věrách skutečně, nechci říct zanedbatelná, ale stojí v pozadí, je to oblast komerčních aplikací. Podstata věci tady je v tom, že ty výsledky sociálních a humanitních věd mají svůj význam zejména tehdy, když jsou maximálně rozšířeny. Čili je rozumné, abych tak řekl v uvozovkách, šířit pokud možno levně nebo snad až zadarmo. Mají význam pro tu státní správu, která prostě si vlastně ten výzkum financuje, no tak si pak bere ty jeho výsledky víceméně zadarmo. Taková ta komercializace v tom běžném slova smyslu je tady sekundární. Významnou mezi tedy touto sekundární oblastí je samozřejmě design, který vychází z umění, z uměnovědy, protože ten produkty dnes už se neprodávají jenom na základě svých technických parametrů, ale samozřejmě i na základě toho, jak vypadají. No a pak je možnost zmínit ještě řadu takových těch softwarových aplikací, které rádi používáte a které přece jenom získávají s rozvojem elektronizace společnosti svou hodnotu. Tady je třeba takový, abych uvedl tedy osobní příklad, když to pánové přede mnou dělali také, tak já jsem pracoval na takových těch zelených vlnovkách ve Wordu. Mnozí z vás je asi používají a rozdíl mezi mnou a Zbyňkem Frolíkem je v tom, že když používáte ty moje zelené vlnovky, tak jste na tom dobře, protože se staráte o češtinu a to je pozitivní. Zatímco když používáte výrobky Zbyňka Frolíka, tak je to s vámi nějak špatné. Tak to jenom chci říct, jak je to důležité. No a už jenom shrnutí a závěry mám poslední minutu. Chtěl bych říct, že těch přínos, ty přínosy výsledků jsou typicky v oblastech celospolečenských, mají vzdálenější horizont a ty finanční efekty, jak jsme si ukázali například na tom cestovním ruchu, jsou velmi nepřímé, ale to neznamená, že nejsou. Jsou nepřímé a těžko je budeme kdy měřit například nějakým prodejem. Ale je zřejmé, že tu jsou. Celkově potom ty inovace přinášejí zvýšenou konkurenceschopnost pro jedince i pro to celé společenství a samozřejmě i budeme mít dobrou ekonomiku a sociologii i zlepšení kvality, efektivity vládnutí, což si jistě všichni přejem. A co z toho plyne? Jenomže výzkum v oblastech sociálních a humanitních věd není nějakým luxusem, který si můžeme dovolit až tehdy, když si na to něčím jiným vyděláme, ale je to nutnost, protože bez toho ta společnost prostě nebude fungovat. Věc je v tom, že mnoho z těchto výsledků, například výuka cizích jazyků, je tak samozřejmá, že my už ji vlastně nevnímáme jako nějaký výsledek vývoje pedagogiky, jazykovědy a tak dále. Ale také to tak je. To je věc, která je tak zakořeněná v naší každodennosti, že my to bereme samozřejmě. Ale to samozřejmě není. Představte si prosím, kdybychom to úplně odbourali a kdyby naše pracovní síla nejenže neuměla cizí jazyky, ale byla negramotná.
Tak, děkuji za pozornost. Děkuji pěkně panu docentu Olivovi. Ono v evropských fondech už v minulém programovacím období se tomu říkalo atraktivní prostředí. Byly vlastně dvě části evropských fondů. Jedna byla o financování přímých věcí, které jsou ekonomicky efektivné, a druhá byla o vytváření atraktivního prostředí, například o ochraně životního prostředí, která primárně není určena k ekonomickému aspektu, ale ve sekundárně. Děkujeme pěkně. Pan profesor Opatrný bude mluvit o metodice hodnocení výzkumu a o tom, k čemu je dobré hodnocení a jak by v případě mohlo vypadat. Děkuji moc, dámy a pánové. Já bych chtěl velice poděkovat jednak Ruth a jednak Zbyňkovi, že mě přizvali do té diskuzní skupiny. Mně se to velice líbí, mám to můj obdiv, že se do něčeho takového pustili. Na začátek bych chtěl říct, já jsem tady uvedený na programu, že jsem místopředseda Rady vysokých škol. To, co tady bude zaznívat, jsou prosím vás moje názory a pokud neřeknu explicitně, že se to týká Rady vysokých škol, jsem také členem akademického senátu na naší univerzitě i na naší fakultě, takže jsem vlastně ta brzda pokroku z pohledu toho, co tady říkal pan profesor Matějů. Nicméně já jsem takový spíš prudič, takže mě baví diskutovat, polemizovat a rozhodně nejsem takového toho jednolitého názoru. Jsem rád, že jsme se mohli začít setkávat a otázky, které jsem se pokusil nějakým způsobem tadyhle zahrnout v těch 10 minutách, k čemu vlastně máme hodnocení, jak by to vypadalo, kdyby se nehodnotilo vůbec, jak hodnotit a co se dá udělat v dnešní krásné době a co hnedka, co bychom na čem bychom měli pracovat do budoucna. Jinak ještě k té otázce Rady vysokých škol, já jsem velmi rád, že tady těmto otázkám se začali věnovat i někteří politici. Okamžitě jsem za to dostal strašně schytáno od pana vicepremiéra, že vlastně Rada vysokých škol se stala tímto, že jsem inzeroval tento seminář, že jsme se stali prodlouženou rukou jakéhosi politického hnutí. Tak ještě bych tady chtěl říct, že jsme těleso, které je striktně politické a s politiky se rádi bavíme, protože se domníváme, že ta témata, která řešíme, by měla politiky zajímat. K čemu je hodnocení? Jak už tady zaznělo, kdo neměří, tak neřídí. Potřebujeme nějakým způsobem měřit to, jakým způsobem tady výzkum probíhá, vyhodnocovat to, s tím, že hodně nastavenými hodnotícími parametry se dá motivovat chování jedinců k žádoucí výkonu. A nebo taky, když se to udělá špatně, tak k velmi špatný výkonu. Když přemýšlíme o tom, k čemu chceme motivovat a k čemu chceme nemotivovat, tak to, na čem s kolegy shodujeme, je to, že výzkum musí vést k výsledku. A ty výsledky by měly mít nějaký smysl. To, o čem se domníváme s kolegy na vysokých školách, je jakási hodnota synergie toho, že výsledky, nejhodnotnější výsledky výzkumu, často vznikají tam, kde se prolíná základní výzkum s aplikovaným výzkumem. Když jsme neřešili, tady je základní a poslouchejte ty, kteří dělají aplikovaný, a zároveň, kde probíhá synergie výzkumu s výukou. Tam, kde vlastně není žádná ostrá hranice mezi tím, kdy učím a kdy bádám, ale tam, kde se to prolíná jedno v druhé, tak tam se nám zdá, že to probíhá nejlépe a že tímto způsobem, když by se nám podařilo najít vhodné motivační mechanismy, by to bylo velmi užitečné. Jak poznat kvalitní výzkum? U základního výzkumu se to většinou pozná v kontextu s tím, jaký dobrý výzkum se dělá s nejlepšími světovými pracovišti. U aplikovaného výzkumu je to podstatně složitější, kde musíme najít odběratel výsledku aplikovaného výzkumu. A ty mohou být jak v podnicích, tak to může být i ve veřejném sektoru. A tady už se dostáváme do těch podstatně těžších otázek, jakým způsobem by tady toto mělo probíhat. Pokud se hodnotí dobře, mělo by to vést k dobrým motivačním stimulům. Když se nehodnotí vůbec, je to jednoznačně plýtvání se zdroji, ať už lidskými nebo finančními materiály. A když se hodnotí špatně, může to být ještě horší, protože to vede k perverzní motivaci,
Zažili jsme toho spoustu, když vykazujeme, že jaké pseudovýsledky, zkusil jsem si udělat statistiku, jak vybouchla z užitných vzorů, když se za užitné vzory dávaly pouhé čárečky. Vede to k budování Potěmkinových vesnic, ale toto se týká jenom nás. To, že vznikají účelově vzniklé časopisy, není věc jenom České republiky. Slyšeli jsme o predátorských časopisech, které nejsou způsobené pouze tím, co se děje s hodnocením u nás. Tlaky na kvantitu na místo kvality. Jakým způsobem hodnotit? Tady toto se samozřejmě nedá zhrnout během těch 10 minut, které máme vyčleněné, to by byla zapotřebí diskuze, která by byla více hodinová a v podstatě na komisi pro hodnocení výsledků o tomto se diskutuje neustále a neustále vidíme, jakým způsobem přesně na to jít. Zhruba jakýsi konsenzus je v tom, že základní výzkum by se nejlépe asi měl dát poměřit jednak dobře zpracovanou bibliometrií a jednak dobře udělaným peer-review. Vybalancovat to tak, aby to bylo udělatelné v dostupném čase, aby to bylo dostatečně přesné, aby to nestálo moc peněz, to je otázka hodně jako detailního vážení. U aplikovaného výzkumu to je doména, která je vzdálenější, ale to, co jsem tak nabil názoru z diskuzí s kolegy z aplikačních pracovišť, určitě by se tam měly projevit nějakým způsobem finance od průmyslu, protože aplikovaný výzkum, který je hodnotný, má přínos pro průmysl, se ve financích nějakým způsobem odrazí. A pokud ten aplikovaný výzkum není čistě pro průmysl, mělo by být možné prokázat, že například veřejný sektor tyto výsledky používá. Jak na základě hodnocení financovat? Názorů je zase spousta. To, co budu říkat já, jsou moje názory, o kterých si domnívám, že by to snad mohlo fungovat. V základním výzkumu si dovedu představit dobře nastavené kontraktové financování. Instituce se zaváže, že bude plnit nějaké stanovené indikátory a stát se zaváže, že bude instituci dané výši financovat. Toto zavést ovšem by vyžadovalo poměrně náročné legislativní změny. Domnívám se, že se toho nedá udělat absolutně teď v tomto volebním období, ale je nejvyšší čas, aby strany, které budou chtít příště vládnout, aby o tomhle tom začaly přemýšlet, jakým způsobem to udělat dobře. Když tyto návrhy zaznívaly v diskuzi nad novelou vysokoškolského zákona, brali jsme to jako dobrý kvalitní podnět s mnoha ale. Musí se to udělat dobře. Je zapotřebí, když se vyjednává kontrakt, najít způsob, jak se bude vyjednávat. Určitě, když vyjednává škola s ministerstvem, tak někdo z nich táhá za další konec špagátku a musí to být nějakým způsobem postižené. Musí se umět najít způsob řešení sporů, když jedna strana řekne, že ta druhá neplní to, co se má dělat. Nějakým způsobem to mají řešené například v Rakousku, tam jsem trošku ten systém zkoumal, jak to tam funguje, také to není vůbec jednoduché, ale mají to velmi pečlivě vyřešené, jakým způsobem tam funguje třeba nějaká smírčí komise, která řeší to, když jedna vysoká škola se ozve, že má závazek, že musí přijímat všechny studenty, ale nedostane za ně zaplaceno. U nás bych chtěl potrhnout nezbytnost transparentnosti. Všechny kontrakty tohoto typu by měly být zveřejněné. U aplikovaného výzkumu se domnívám, že těžiště by mělo být v účelové podpoře, ani ne v institucionální, ale v účelové podpoře konkrétních projektů. S tím, že to, co se u nás financuje institucionálně, tak by se ukázalo představit přenesené do účelové podpory s tím, že by se navýšila ta procentní částka uznatelných nepřímých nákladů. Zároveň k tomu velmi nutně potřebujeme kvalitní systém vyhodnocování programu. To je to, co nám tady zatraceně chybí a bohužel doposud nedošlo k žádnému pořádnému posunu. Bylo by dobré také mít v zásobě stimul výzkumných organizací ke spolupráci s průmyslem. Část institucionálních financí by mohla být úměrná zakázkám z průmyslu. To tady zaznělo v tomto směru, co se týče například Fraunhoferových ústavů. Myslím si, že dobrý krok, který tady byl, je stimul v podobě daňové podpory za nákup výzkumných výsledků od výzkumných organizací. Legislativně něco takového u nás už máme. Teď je otázka, jakým způsobem to udělat tak, aby to fungovalo. Aby byly odstraněné veškeré byrokratické překážky,
poskytnout nezbytnou asistenci. Domnívám se, že vládnoucí strany na toto mají aparát, který by mohli toto podporovat. Protože už tady ale koukám, že se mi chýlí poslední minuty, takže moje návrhy, co bychom měli udělat hnedka. Hnedka teďka by především stát měl dodržovat zákony, které má. A to se týká konkrétně několika bodů, které tady si dovolím zhrnout. Podle našeho zákona bychom měli mít funkční informační systém výzkumu, vývoje a inovací. Jak všichni víme, od 1.6. přestalo fungovat, nyní se postupně dozvídáme, že už jednotlivé komponenty nabíhají. Když jsem se včera ptal, zda už funguje opravdu všechno, tak tuším, poskytovatelé doposud nemohou vkládat data do RIVu, takže i když slyšíme, i když se můžeme podívat na výsledky RIVu, ještě tam všechno není, ještě všechno nefunguje. Měli bychom provádět včas hodnocení podle platné metodiky. Toto odpovídá zákonu. Stav současný je tak, že hodnocení 2015 doposud nebylo ani dokončeno, i když správně by mělo být v prosinci 2015. Hodnocení 2016, které by mělo být v prosinci 2016, tak ještě ani nezačalo zpracování dat a optimistické předpoklady jsou, že by mohlo být dokončeno na jaře příštího roku. Měla by být připravena včas nová metodika hodnocení výzkumu. Platnost stávající metodiky končí letos a doposud nebylo na stůl položeno nic smysluplného, co by se dalo používat od příštího roku. Měli bychom mít kromě hodnocení výsledku také hodnocení programu. Vidím tady pana kolegu Srholce, který je doufalý z toho, že na KHV neustále dává podněty na to, aby se v tomto směru něco dělalo a odezva z sekce pro výzkum a vývoj inovací je zcela nulová. Co dělat v nejbližších dnech? Bylo by velmi užitečné, kdyby strany začaly psát dobré volební programy a všichni, kteří těmto otázkám rozumí, aby těmto stranám asistovali. Je zapotřebí udělat hodně změn, spousta jich tady zazněla, ale spousta těch změn je bolestivá. Nedomnívám se, že, jak říkal pan kolega Pilný, že můžeme najít ve všem konsenzus. Některé věci budou bolestivé a někde je zapotřebí víc takové té zóny komfortu a někde opravdu, řekněme, ta akademická samospráva by to cítila trošku jinak. Domnívám se ovšem, pokud bude mít strana napsané důležité změny ve svém volebním programu, dostane se do parlamentu, má právo okamžitě začít tyto změny konat. Ale je zapotřebí to dělat hnedka na začátku. Ne s tím, že se do volebního programu o výzkumu nedá nic a potom teprve, když jakožto nejslabšímu koaličnímu partnerovi nám spadne nejzbytečnější část, čili věda, tak v půlce volebního období začneme řešit věci, že uděláme třeba nové ministerstvo. Já vám děkuji za pozornost. Děkuji pěkně panu profesoru Opatrnému. Já jsem ke každému z vystupujících měla z mého vidění napsanou zajímavou větu, jaksi větu, v čem ti lidé jsou zajímaví. Každý z vystupujících je samozřejmě, má pestrou životní dráhu do sebe. U pana profesora bych ráda zdůraznila, že tak, jak jsem se dočetla 18 měsíců, byl také v Weizmannově ústavu v Izraeli, takže jeden z mála, který v Česku má přímou zkušenost, jednou z nejlepších výzkumných institucí. A jako některé ty věci pořád jako se nám plane zrak, že bychom je rádi přenosili třeba do Česka. Takže bylo by dobré třeba i za jeho zkušenosti se obrátit. Tak máme za sebou celou část vystoupení, ještě jednou vystupujícím děkuji. Jestli dovolíte, v té další části měli bychom se věnovat diskuzi s tím, že přednášející zůstanou, z toho druhého bloku zůstanou zde a přednášející z prvního bloku jsou v auditoriu, ale ta diskuze je otevřená všem a všem se všemi. Nejedná se jen o otázky vystupujícím, ale obecně o diskuzi, o výzkumu a co pro to můžeme udělat. My jsme se snažili, jak už jsem o tom mluvila, snažili jsme se připravit určité teze, co je třeba udělat hned a co, na čem je třeba hned pracovat, i když ty výsledky budou až později. Myslím, že vše, co je zde uvedeno, tak nějakým způsobem v těch příspěvcích zaznělo. Při registraci přišla řada otázek, které postupně mohou být zodpovězeny s tím, že ale nechtěli bychom, aby byl ubírán čas té přímé diskuzi tady.
Takže bych je začala bych o nich mluvit, až ve chvíli, kdyby byla ta diskuze tady, tak neměli jste otázky, neměli zájem diskutovat to, co pro vás je teď zrovna zajímavé. Nicméně jednou z nich bych začala. A to je, ta je taková provokativní, co přinese koruna investovaná do vědy, jaký přinese efekt. A to měl kolega Bůček na konci prezentace takový jeden slide, čili dala bych mu teď slovo, aby ukázal, jak asi taky může se interpretovat koruna daná do výzkumu. Nicméně, když to bude vypadat takový zajímavý, tak myslím, že je hodně důležité, co bylo řečeno přes řečníky, ne všechno nutně se musí napevno a na peníze a na kvantifikované kvantitativními ukazateli lze posoudit. A kdyby to tak bylo, tak už pak jsme to, co nás podle všeho čeká, už tady za chvíli budou ty roboti, budou dělat všechny ty automatizovatelné činnosti. A to, co je hrůza, která nás v budoucnosti čeká, že oni už nebudou pouze programovateli, ale že ta umělá inteligence se umí učit sama. A to už je další věc, která zatím byla vyhražena lidem, snad nebo většinou teda. A nepochybně v této oblasti někde mezi, podle mého názoru, mezi uměním a výzkumem, prostě v lidské kreativitě je ta naděje, která je pro budoucnost vyslí do těch robotů koronátorů. Tak, ale koruna do výzkumu, co nese? Já jenom právě velmi stručně o tom hodnocení, kolik teda to přinese, na to ta metoda existuje. Existuje dokonce i více druhů. Jedna z nich je ultrafaktuální analýza. My jsme se pokusili stejně jako další, tady je právě pan kolega Srholec z CERGE, možná bych touto cestou s jeho dovolením tedy pozval na to, že 2. prosince na CERGE je pořádaný vlastně seminář právě například k ultrafaktuálním analýzám. Takže myslím si, že srdečně jsme všichni zváni k této akci. Co se týká té samotné metodiky, my jsme si to pilotně ověřili v agentuře. Tady jenom, aby jsme věděli, o čem se bavíme, je to vlastně vyhodnocení nějakých ekonometrických parametrů zapojených firem před a po udělení podpory. Důležité je ovšem si uvědomit, že po ukončení projektu výzkumu tak trvá mnohdy stejnou dobu zavedení do praxe a nějakou dobu potom trvá, než se to projeví ekonomicky v těch výsledcích firmy. To znamená, že ty výsledky, které my teď máme, tak nejsou příliš relevantní, protože vlastně je to dělané jednak na velmi malé skupince těch firem, těch projektů a velmi brzo poté, co skončila vlastně ta podpora výzkumu. Tady jenom velmi krátce nějaké metodologii, ta velikost toho vzorku bylo 115 podniků a byly k tomu vlastně kontroly, které byly určeny na základě stejného nebo podobného regionu, odvětví, stáří podniku a nějakého ekonomického zdraví toho podniku. Tak a tady je ta kýžená tabulka s těmi čísly, s tím vlastně spočítaným efektem podpory nějakou proporcí a s přepočtem vlastně, kolik na 1 korunu veřejné podpory mezi těmi lety 2007 až 2014 přinese v těch různých ekonometrických parametrech těch firem, tak kolik přinese vlastně ta 1 koruna v korunách. Znova bych rád zdůraznil, tohle to jsou pilotní výsledky, nejsou relevantní, protože říkám, že to je velmi brzo po té, co vlastně skončila podpora samotného výzkumu, to znamená, počítáme, že tam dojde ještě k dalším změnám. Nicméně zase, protože
nejsme logicky jediní, kteří to zkoušejí, tak jenom už v roce 2014 tady na konferenci k evaluacím prezentoval Mondonio, pan z Itálie, výsledky obdobné studie vlastně vlivu dotací na malé a střední podniky v Piemonte v Itálii, kde došel, řekněme, řádově k obdobným výsledkům. To znamená, že nemá, že vlastně to má určitou relevanci, nejsou to tedy čísla, která by byla úplně mimo. I když znovu opakuju ten velký, nenacházím české slovo, disclaimer, s tím, že my jsme to dělali proto, aby jsme si vyzkoušeli tu metodiku, ta její relevantnost přijde třeba v programu Alfa, až za dva roky vlastně budou ty výsledky nějakým způsobem relevantní a odpovídat té realitě. Děkuji pěkně. Čili ta hlavní zpráva je dobré, tak jako se tady mluvil o vysokoškolském vzdělávání, rok od roku neopakovat, že by bylo něco potřeba, ale začít to něco dělat a dělat to systematicky po řadu let a neměnit strategii co na roky. Tak, děkuji pěkně, čili prostor je otevřen nyní diskuzi, co byste kdo měli k předmětu dnešního semináře. Pokud budete mít otázku nebo diskuzní příspěvek, poprosím, abyste přišli k mikrofonu vepředu a řekli to. Ondřej Jonáš, dobrý den. Já bych rád poděkoval všem panelistům za velice zajímavý popis situace, zvláště ten první panel, myslím, že uchopil tématiku velice dobře. Já bych se zeptal možná dva krátké dotazy. Za prvé, protože jsem českého prostředí neúplně znalý, tak bych rád slyšel od vás, jak charakterizujete zavedení funkce vicepremiéra pro vědu a výzkum na úřadu vlády a jaký dopad to mělo. Když si vzpomenu na grafy a na čísla, která byla vykazovaná, tak jsem trošku na rozpacích. Tak to je první bod. A druhá věc je, je to hodně politická otázka? Ne, dobrá. Pardon. A druhý dotaz je taková trošku reakce, protože ač dnes pracuji v aplikované oblasti, tak vyrůstám z velice teoretické oblasti. A jsem ne úplně v klidu s tím důrazem jenom na peníze nebo na výsledky, čistě na aplikaci, protože si myslím, že bez velice hlubokého zakořenění v teorii, ku příkladu v matematice, prostě dnes nemůžete udělat nic. A těch pět největších firm, které jste vy správně ukázala, bez teorie čísel, jednou z nejtěžších oblastí matematiky, dnes nefungují algoritmy, nefunguje kódování, šifrování, nefunguje Bitcoin, když teda bychom se podívali do budoucna a distribuované systémy. A ta teorie v tom je nesmírně důležitá. A naučit lidi myslet i na doktorantské úrovni je velká výzva. Není to jednoduché, jistě všichni, nebo ti z vás, kteří v tom fungujete, víte přesně, o čem mluvím. A já bych napříč vlastně tím, o čem mluvíme, rád viděl daleko větší důraz na excelenci v tom smyslu té hluboké kvality, to znamená lidí, kteří znají kořeny svého předmětu, ať už je to specializace sebeuší, a uchopí ho, jsou schopni prostě v té oblasti opravdu něco fundamentálního udělat. A to je velice důležité. Takže nechci vůbec denigrovat ty aplikace, které jsou obdivuhodné a nesmírně důležité. Ale je třeba, myslím, mít správnou rovnováhu v obou těchto oblastech. Děkuji.
Děkuju pěkně, já teda pak počkám, kdo se přihlásí, případně nebo co si myslí, já jsem nezávislý, taky teď můžu si to dovolit. Ale mnohokrát děkuju za tu druhou část, za vystoupení pana doktora, ale za tu druhou část zvlášť, protože to si myslím, teda proto jsem ukazovala tu tržní kapitalizaci, protože situace se, ona vždycky byla, bylo důležité hodně dobře umět základy své vědy, řekněme. Ale tak, jak se vlastně zvyšuje chytrost těch, kteří jsou úspěšní, tak toto je čím dál významnější a my máme v těch závěrech bod 3, který vyzývá vlastně k tomu, aby se na nejvyšší úrovni dělo něco právě nejenom s hodnocením výzkumu, který probíhá, a tím, jak se to vůbec má nastavit. A to je, organizačně to je jakoby jednoduchá věc. Na jaře příštího roku se mají novelizovat nebo zhodnotit výsledky národních priorit orientovaného výzkumu. Ty byly nějak stanoveny a za těch 5 let, které objevily o něco více než 5 let, tak je situace významně jiná a ty národní priority by na to měly reagovat. Ale ty nejde udělat tak, že prostě se to sepíše po úřednicích, po ministerstvech, ale měla by se takováto diskuze vést a priority by z toho měly vyplynout. Akorát, že je listopad, a už to mělo být v prosinci letošního roku, no tak dobře, když to bude v dubnu, ale tato diskuze se musí vést a podle toho podle by ty priority měly být. Druhá věc je, omlouvám se, to řeknu, že je výzkum se z těch kvantitativních parametrů a v mezinárodním srovnání jsme na tom čím dál lépe, a to přesto, že máme nový úřad. Ale kolega Frolík. Já musím potvrdit, moje vzdělání je technicky aplikovaná matematika a bez možná 70% podílu diferenciální geometrie, kterou používáme pro měření nějakých signálů, by naše chytré postele nestaly $20,000 a nemohly by ani vzniknout. Takže máte samozřejmě pravdu a já jsem si pokoušel zdůraznit vždycky to slovo tam, kde je to relevantní. Ono to někdy unikne, takže samozřejmě máte pravdu, je to vždycky otázka poměru, ale faktem je, že tu matematiku najdeme tedy i v práci pana profesora nebo docenta Olivy, který vedl Ústav pro jazyk český, ale je to teda v podstatě aplikace všech matematických modelů v oblasti syntaxe a podobně. Takže to máte všechno pravdu. Já nevím, jestli, a my se tím taky zabýváme, jestli zřízení úřadu pro vědu a výzkum pana Bělobrátka to nějak posunulo. Já akorát vím, že dřív tam pracovalo asi 20 lidí a dneska asi 120 lidí nebo kolik, nevím přesně, ale určitě to je významně víc. A vím, že prostě věci, které dřív jaksi měly nějaký spád, tak teďka jsou nějakým způsobem ve vývinu a v diskuzi a nejsou hotoví podle plánu, který si sama ta vláda dávala. To tady bylo vidět z některých těch věcí. Čili i takovýhle seminář je budíčkem, aby se tady něco stalo, když už to kapacitní posílení je téměř na úrovni menšího ministerstva. Já možná si dovolím podobný disclaimer, jak to udělal Tomáš Opatrný, s tím, že to, co teď řeknu, tak se netýká technologické agentury, já nemluvím za technologickou agenturu, a to je k tomu novému úřadu. Já vnímám roli státních úředníků nebo kvalifikovaných státních úředníků, za kterého se považuji, jako důležitou ne v tom hodnotit politická rozhodnutí, ale v rámci evidence-based policy dávat důležitá data pro ta politická rozhodnutí. Takže já k tomu úřadu uvedu jenom takovou zajímavost, protože, jak jsem už říkal ve své prezentaci, nejsme sami, jsme součástí nějakého globálního světa. Například ve Švédsku jsem nedávno četl zajímavý rozhovor, tam myslím, že 2 roky funguje nová vláda a pořídili tam nové ministerstvo. To ministerstvo má takový poměrně komplexní název, ale všichni, včetně teda členů tamní vlády, tak tomu říkají ministerstvo pro budoucnost.
To ministerstvo řídí žena. Četl jsem krásný rozhovor s touto ministryní pro budoucnost a v tom rozhovoru se jí novináři ptali na podobné otázky, které slýchám dnes, a ona na ně velmi zajímavě a mě sympaticky odpovídala. Například, jaké kompetence má vaše ministerstvo? Odpověď byla, ministerstvo nepotřebuje žádné kompetence, protože budoucnost je velmi interdisciplinární, týká se věcí, kde vlastně se prolínají kompetence stávajících ministerstev. Švédsko má dobře fungující ministerstva, které mají svoje kompetence. Rolí mě jako ministryně pro budoucnost je koordinovat činnost v rámci těchto stávajících kompetencí. Další otázka, jak velkou budovu a kolik zaměstnanců vaše ministerstvo má a bude mít? Odpověď byla, my nepotřebujeme budovu, sídlí někde na tamním úřadu vlády, s tím, že stávající stav zaměstnanců toho nového ministerstva, včetně paní ministryně, tak tenkrát bylo tuším 25 lidí, snažil jsem se zjistit, kolik mají teď. Aktuálně po dvou letech, tak je to něco kolem 40 lidí. Odpověď paní ministryně bylo, my ale nepotřebujeme spousty zaměstnanců. Rolí našeho malého týmu, a spíš to pojmenovávala teda dál v tom rozhovoru jako tým, tak je vlastně účastnit se všech důležitých jednání a koordinovat právě ty strategické dokumenty, případně revize těch strategických dokumentů vládních a jednotlivých vlastně ministerstev tak, aby dohromady dávaly smysl, nepřekrývaly se, nebyly duplicitní a vlastně do budoucnosti nebylo velká kvantita těch dokumentů, včetně jako opatření z těch dokumentů vyplývajících, ale spíše, aby to bylo o té kvalitě. Takže tolik jenom moje odpověď k tomu novému úřadu. A pak možná věc, která je důležitá ohledně toho významu, toho poznávání těch základních zákonitostí. Ono je pravda, že asi z těch prezentací možná mohlo vyplývat, že zásadní je ten ekonomický přínos, i to, co jsem prezentoval teď na konci, teda, tak rozhodně to ale neznamená, že vlastně není potřeba to bádání nebo ten výzkum v tom, já nerad používám slovo základní výzkum, protože to je vlastně nějaké zpětné rozdělení činností, které už proběhly. To nedá se to vlastně dát dopředu stanovit, že teď budeme dělat základní výzkum a ve chvíli, kdy se začneme, což možná je nakonec, proč vlastně u nás ten transfer technologií moc nefunguje, že ve chvíli, kdy se to dopředu stanoví, tak vlastně v určité chvíli bádání, tak ten výzkumník, kterým jsem také byl teda, tak dojde do chvíle, kdy si řekl, teď dostávám peníze jenom na ten základní výzkum a teď vlastně už bych měl dělat tu aplikaci, kterou bych neměl, protože na něj už ty peníze vlastně nemám. Respektive bych na to neměl vynakládat ty peníze, protože tady jsou nějaké pravidla, které to stanovily takhle. Takže já osobně třeba nemám rád to rozdělování peněz dopředu na aktivity, které vlastně jsou nějakým způsobem definovány jako základní nebo aplikovaný výzkum. Děkuji pěkně. Mám prosím nějaký další dotaz nebo diskuzní příspěvek? Ivo Kaplan, já jsem teda vzdělán v jaderné energetice a tam vás mohu informovat, že ten čas se měří zhruba tak na 100x větší čas než při všech ostatních oborech, ale já myslím, že jaderná energetika nebo jaderný obor sám o sobě není tou výjimkou, jsou to řada biologických, chemických oborů a tak dále. Takže já mám pocit, že v této zemi jsme vlastně úplně vyhodili ze slovem plánování po roce 90 veškerý strategický myšlení v rámci institucí. Nechci se dotýkat osob s českým pasem, protože je řada lidí, kteří mluví česky a dokáží strategicky uvažovat.
Nicméně my jsme v té první polovině 90. let co si rozvíjeli, aby tady teda fungovalo, aby tady byli ti malí a střední podnikatelé, aby byl kdo by teda vyráběl ty daně ve svém důsledku, ale přece ty daně jsou jenom prostředkem k tomu, aby se společnost rozvíjela. Proto mě úplně zarazilo, že tady předseda hospodářského výboru neví, že Industry 4.0, není průmysl 4.0, Industry 4.0 je o celém rozvoji společnosti, jejíž základem je digitalizace, tak jak o tom mluvil Karel Oliva, že teda vlastně český jazyk přes ty zelený potrávání se dostává do digitální podoby a vlastně veškeré ty pamětihodnosti a všechno, na čem ta dnešní společnost stojí, což je de facto Leonardo da Vinci, což je prostě období renesance a humanismu, které je 500 let zpátky, tak možná i 600 let, tak jsme si připomínali 700 narození Karla IV. A ten přece s jedním zakladatelů toho myšlení humanistického renesančního Franceskem Petrárkou vlastně si dopisoval. Takže prostě nabádám k tomu, aby česká společnost se vrátila tam, kde byla po mnoha staletích, které bylo přerušeno teda násilím v roce 1938 a 1939, a kam jsme se pořád ještě v tom svém mindsetu, v tom svém nastavení mysli nedostali. My tady prostě kolikrát, když zavrhneme, jak jsem řekl, to plánování nebo ten marxismus, tak si vlastně ten chleba vezmeme stejně a namažeme ho z druhé strany. Jo? A to jak v politice, tak prostě v ekonomice, tak v různých těch věcech. Já jsem byl před 14 nebo před 10 dny ve Spojených státech a tam první, co říká ministerský úředník, a ne nějak vysoký, prostě odborný na uzavřené cykly, říká Palivle, říká, no, naším prvním půjčím smyslem je dodržení COP21, před týden jsme to ratifikovali v Kongresu Spojených států a cokoliv, co se bude dělat v tomto státu, pokud tedy vyhraje Hillary Clinton, tak bude se řídit závazkem Spojených států vytvíjící si z COP21. A já bych rád, kdyby toto se řeklo na úrovni České republiky, a jestli nějaký úřad, neúřad, je mi úplně jedno. A ještě připomenu jednu věc, že už v roce 96 se uvažovalo v koaliční smlouvě o tom, že se zřídí Ministerstvo pro vysoké školy. Píše se rok 2016. A my tady se bavíme o nějakém Ministerstvu pro vysokou vědu a samo z těch prezentací vyplývá, že vysoké školy jsou tím základem a když jsme mluvili Spojené státy, tak tam právě to ve všem tomhle tomto je, či ty prachy prostě jdou přes ty vysoké školy a pak přes ten zbrojní průmysl. Čili a není to tak, že by si někdo vyráběl ty peníze sám, prostě ty prachy jdou jakousi transformací veřejných peněz. Takže bych poprosil všechny tady přítomné, pokud budou ve veřejných funkcích, aby konali podle toho. Děkuji. Děkuji pěkně za tento příspěvek. Dvě věci. Jedna věc je, to je tak zase moje zkušenost ze státní správy za poslední 25 let. Celkem tady jako každá zájmová skupina ví, co chce a v každé je spousta chytrých lidí. Dlouhodobě, kdo tahá za kratší konec, je státní správa, která skutečně není s toho vyhodnotit vlastně existující data, informace, které má a náležitě je použít. Druhá věc je, že byť to tak nevypadá, tak zase úplně všechno se tady nestratilo a předtím nebylo všechno tak úplně dobře. Takže ono je to spíš možná o interpretaci toho, co se u nás děje, co je a není. To je jedna věc. A druhá věc, chtěla bych jenom také se ukazuje ta zkratka ve chvíli, kdy jsme se všichni snažili vyjádřit se rychle. Pán Jiří Pilný je autorem publikace Digitální ekonomika. Stojí za to, velice doporučuji si přečíst, je přesně v tomto duchu. Je to o společnosti 4.0, není to jen o části výrobní a naopak je vidět, jak ty věci nejenom komplexně chápe, ale zároveň se snaží i předat veřejnosti prostřednictvím.
Jestli se k tomu chce někdo vyjádřit, nebo říká slovo? No, možná jenom velmi stručně, a já souhlasím s tím, že jsme s tím slovem plánování do značné míry odstranili i to slovo strategie. Tady jsme slyšeli, že si návrh této skupiny aspoň pro vysoké školy je to kontraktové financování, což je věc, která by tomu do značné míry odpovídala. Zatím je teda v platnosti vlastně to hodnocení výsledků podle toho, podle těch bibliometrických ukazatelů, kde se ale jako říká, tak jste napsali článek, ten jste prosadili v Nature nebo kdekoliv jinde, ale jako nikdo nehodnotí se, jestli ten článek odpovídal nebo neodpovídal například nějakým těm národním strategiím nebo těm národním politikám. Což si myslím, že není dobře a je to zcela v tom smyslu, co říkáte. A tady my, pokud tedy teď mluvím já jsem zcela nezávislý teďka, já už jsem úplně nezávislý, ale já si myslím, že mohu trošičku mluvit za duch té skupiny, že stojíme o to kontraktové financování a to jde, potom jde o to, aby to ministerstvo mělo teda nějakou tu státní politiku, no a tu potom prosadilo do těch kontraktů. To zatím my stojíme, aspoň doufám teda, rozlížím se kolem sebe a většinou se překyvuje. Já se ještě neodpustím se vrátit k té myšlence, nebo nesmyslu, ono to, jak to kdo vidí, toho případného ministerstva. Jsem rád, že bylo řečeno, že už v roce 96 ta myšlenka tady byla. Byla to myšlenka, že by vznikl strategický úřad ministerstvo pro vědu a vysoké školy. To by bývalo dávalo smysl, ono by to dávalo smysl ještě dnes. Za předpokladu, že by se tam soustředila absolutní většina kapitol dneska, které jsou roztříštěné, přes které se financuje výzkum a vývoj, kde se neodehrává nic jiného než prostý, a nechci říct prostý lobismus mezi těmi institucemi. Že někdo dostane víc a druhý dostane méně. Zatímco kdyby takový úřad malý byl a měl onu strategickou roli, tak může velmi dobře vyvinout strategii, kam Česká republika s financováním výzkumu a vývoje může být dovedena. A to ministerstvo by za to muselo nést tak určitou odpovědnost. Abych tak řekl, z lobismu žádná odpovědnost nakonec není. Takže já bych se nebránil vzniku takového úřadu, ale měl by pohltit většinu, některé nemůže, bezpečnostní výzkum asi nemůže, to asi tušíme. Ale jinak všechny kapitoly, přes které se financuje výzkum a vývoj, a odtamtud strategicky se pokusit vývoj českého výzkumu řídit do budoucnosti. S tím, že samozřejmě, myslím, že v Česku dneska už v roce 2016 bychom měli diskutovat o tom, co je vůbec buď obranný nebo vojenský výzkum a zda něco takového provádíme, k jakému účelu a kde. A to bychom se dostali někam úplně jinam, než jsme teď si myslím. Poprosím. Doplnil, že to, co říkal teďka Petr Matějů, tak se obsahově zhoduje s jednou z připomínek vysokých škol právě k tomu novému návrhu zákona, že pokud by mělo vzniknout nové ministerstvo, tak by nutně muselo obsahovat jak vysoké školy, tak zbytek výzkumu. Prosím, pan profesor. Moje jméno je Jiří Chýla z Akademie věd. Pane kolego, jestli si myslíte, že někde ve světě se financuje věda z jedné rozpočtové kapitoly, tak je to nesmysl. Prostě to není nikde ve světě, ani v Británii, ani v Německu. Přece je nesmyslný, prostě, aby třeba vojenský výzkum, nebo lékařský výzkum, nebo zemědělský výzkum financoval jedno ministerstvo. To je prostě blbost, to není nikde ve světě. Prostě. To, co říká tady, to, co je znamenalo z jedné kapitoly, to nemá smysl, to není nikde ve světě. Tak se nesnažte říkat, že tohle to bychom měli koupit do zápasu, tak to není prostě. Já bych tady upozornil na to, co říkal pan kolega Opatrný a co jsem říkal, že chybí na jednu stranu ty strategické dokumenty. Já můžu personifikovat, kterému ministrovi průmyslu nebo dokonce ministrovi vlády jsem kdy v pozici místopředsedy České konference rektorů
vykládal, že chybí strategický materiál, ale to nemá cenu vykládat, co bylo, spíš to, co tady říká pan kolega, že je vlastně doba přípravy strategických materiálů i těch politiků, to je obvykle nějaké to prohlášení, prostě nakonec vládní prohlášení, pak té budoucí vlády a názoru teda té strany. A tady si myslím, že toto je pro ty politiky cenný v tom smyslu, že vlastně slyšíme, že někde shoda je, kontraktové financování, někde shoda není, vytvořit třeba financování jenom z jednoho zdroje. To si myslím, že toto je velmi, velmi užitečné. Děkuju pěkně, než přijdu tady na hodnočku mikrofonu až dopředu. Ty modely mohou být různé. Jedna věc je, může to být skutečně financování z jednoho zdroje a může to být tak, jako skutečně je jaksi běžné, že je to z X kapitol, s tím ale, že by bylo velmi vhodné, aby existovalo nějaké metodické vedení a aby k tomu byla nějaká jaksi svrchní strategie a vyžadovalo se její plnění. A tam je tam vlastně toto, zdá se, že jaksi když se podíváme v letech, tak toto pořád u nás selhává. To celkem jaksi není dáno. Kdyby bylo, tak zase bychom byli na to fajn. Tak, dámy a pánové, čtyři stručné poznámky. Poznámka první. Velice rád bych podpořil to, co říkal pan docent Oliva o potřebě všeobecného přehledu, protože, jak řekl klasik, skutečný odborník se pozná, takže ví o všem něco a o něčem všechno. Poznámka druhá. Velice rád bych podpořil to, co bylo řečeno o významu matematiky, pro té situaci, když v prvním ročníku vysoké školy ekonomického směru studenti neumí sečíst dva slovníky, je poměrně varující. Třeba se to naučí v té studia. Tak, třetí poznámka. Strategie jsou fajn, ale bolestí zatím většiny strategických dokumentů, které byly v České republice připraveny, je to, že tam nestanovují priority. Respektive stanovují priority tak, že na otázku, co není prioritou příslušné strategie, se velice těžko odpovídá. Takže to je spíš vzkaz budoucí politické reprezentace, aby našli odvahu a prostě opravdu řekli, no, všechny oblasti vyžadují standardní přístup, ale priority jsou 21. Pokud máme z 50 položek 45 priority, tak je to špatně. A poslední poznámka k těm strategiím. V podstatě poslední léta zažíváme exponenciální nárůst množství znalostí a informací. Ten poločas býval kdysi v desítkách let, potom v rocích, teď se mluví o měsících a s rozvojem internetu věcí a internetu služeb, to bude možná otázka ještě kratší doby. No a samozřejmě jsou dva procesy, jednak těch informací exponenciálně přibývá, na druhé straně je proces information decay, prostě vyhnívání informací, některé informace sice vznikly, ale už jsou, nebo znalosti a jsou dalším vývojem překonány. A tam je problém vlastně horizontálního propojení. Klasický příklad je v dobách, když už se vědělo o tom, že CO2 je skleníkový plyn, tak jsme se na vysoké škole učili, že je to fantastická věc, protože je to vlastně naprosto neškodný. Takže to by asi bylo přání, abychom se snažili ty horizontální vztahy mezi tím přírůstem informací a zanikáním informací ve strategiích postihnout. Samozřejmě není informace jako informace, v obsah ledničky asi něco jiného než v objekt Higgsovo částice. Tak děkuju. Spíš technická. Já jsem rád, že mezi námi jsou lidé, kteří dokáží okamžitě označit něco za blbost. A vlastně sdělit, že tudy cesta nevede. Na druhou stranu jsem rád, že Rada vysokých škol, která vždycky v mých očích byla konzervativní, najednou přichází s touto blbostí také, to znamená s pokusem vytvořit úřad, ze kterého by se financoval výzkum, vývoj a vysoké školy. No a poslední část mého příspěvku, když se podíváte, nebo si vzpomenete z mé prezentace, jaký systém řízení vysokého školství má Holandsko. Na první pohled úplná blbost. To není nikde jinde. Ale ono to funguje.
protože se rozhodli velmi tvrdě, jak si řídit vysoké školy korporátně a akademickým stylem a všechno. Jsou vlastně řízeny, každá univerzita je řízena fakticky 6 až 7 lidmi pod přísnou kontrolou a ono to funguje. Na první pohled je to blbost. Děkuji pěkně. Ono, těch variant skutečně může být víc. Jako, jak už jsem říkala, tím, že jsem poslední více než 10 let strávila státní správy, tak bych na to odpovídala jednoduše. Tak udělejme nový kompetenční zákon. To, co vlastně vinec, který dnes je ve státní správě, mimo jiné, nebo velkým dílem je způsoben tím, jak postupně se různě utrhávají a přidávají kompetence, máme zcela nepřehledný právní systém. Jako furt říkáme, že to teda bude měnit, tak doufejme, že elektronizaci má vzniknout i justice. Doufejme, že tedy tam se malují procesy v tuto chvíli, ne že se převádění do elektronické podoby stávající zákony. Ale pokud bychom psali nový kompetenční zákon, a jenom připomínám, že kompetenční zákon je číslo 2 z roku 69, tak bychom to třeba zasloužili nový, tak pokud bychom ho vytvářeli nový, tak pak můžeme do něj namalovat i nové samostatné ministerstvo pro výzkum a vývoj a definovat ho, co teda vlastně všechno bude dělat, kdo bude jaké peníze rozdělovat a kdo bude dělat politiku a tak. Ale tam by bylo pak potřeba, omlouvám se, že vás udržím, ale snažím se to vykládat všude, kde, ale to by pak jsme museli mít stanoveno, že ministerstva nejsou pod služebním zákonem stovkové záležitosti, stovek nepříliš kompetentních lidí, ale že je dáno dopředu, že ministerstvo má strategické mezinárodních vazeb, tvorbu legislativy a poslední stupeň státní správy. To je všechno. Nic jiného na žádných ministerstvech nemá být. Pokud by to bylo takto a na základě toho bychom si napsali nový kompetenční zákon, pak můžeme mít docela dobře ministerstvo pro výzkum, vysoké školy výzkum a vývoj. To je jedna věc. A druhá věc je, muselo by to být na základě hodně dobré diskuze, jak spolu souvisí právě ve veřejné správě, jak spolu souvisí výzkum a odborná podpora založená na výzkumu. Protože to je dnes vlastně, když si vezmete, převedu na evropskou úroveň, až ve chvíli draftu evropských směrnic se v Česku začíná diskutovat o tom, co to pro nás bude, co to způsobí. Ale před každou evropskou směrnicí je velká spousta vědecké práce prováděné po celé Evropě, kde vlastně vychází například zdravotní důsledky něčeho, používání chemických látek a já mám čeho všeho. Ze každého oboru můžete mít x příkladů a to postupně se představuje do, když to zase vezmu v životním prostředí, do odborné podpory Evropské komise, která se provádí v Kodani v Evropské agentuře pro životní prostředí a pak teprve se píše směrnice. A toto všechno spolu souvisí. A jestli teda právě ze svého ministerského působení vidím někde deficit, tak když se už mluví ještě o jiném typu organizací, než jsou vysoké školy a akademie věd, tak se mluví o soukromých výzkumných organizacích technologických, o firmách, ale o této odborné podpoře navázané na výzkum se v podstatě nemluví. A přitom je to segment, který když nebude, tak bude mít čím dál hloupější státní správu a čím dál méně efektivní. Čili to, co si mám za to, nás čeká, je docela jaksi, nebo mělo by nás čekat, je poměrně rychlá, ale intenzivní diskuze o tom, jak vůbec chceme chytré vládnutí ve vzdělané společnosti, tak jak o tom mluvil pan docent Oliva. Ale měli bychom s tím už jako začít teda, protože sice zase už máme další strategii udržitelného rozvoje se chystá, ale je velmi omezený okruh lidí, jak si ví, co se tam vyrábí a zase je to strategie dílčí, byť určitě je víta. A s tím souvisí jedna z těch otázek, které máme, které jsme dostali při registraci od některého z registrovaných, jak vlastně lze očekávat, že kraje budou podporovat výzkum. To je jedna z oblastí, která je jakoby úplně nepopsaná, protože dnes už i řada regionů si uvědomuje, že vlastně výzkum je ten incentiv, to je ten zdroj její budoucí či i současné prosperity. To je hodně vidět dneska v Brně a v okolí. Ty to jako, řekla bych, udělali dobře, kdysi historické, teď to ponese efekt.
Kraje sami začínají, nebo už i další dobu, podporují zejména inovace. My máme zvláštní zákon o podpoře výzkumu, vývoje a inovací, ale vlastně o inovacích jako něčem, co se dlouhodobě podporuje, téměř nemluvíme. Mluvíme o podpoře státní správy, to v zákoně máme, ale přitom by to měla být podpora veřejné správy a veřejného sektoru. A to není vždycky jen primárně dobré vládnutí, ale všechny vykonávané role, které se vykonávají v regionech. My jsme v technologické agentuře udělali několik pokusů, jeden byl diskuze se Středočeským krajem, a jak jsme se začali bavit, co všechno je v projektech technologické agentury, tam mě říkali, no a ještě bychom potřebovali, a teď to začali vymenovávat. A to všechno bylo regulárně výzkum. A to všechno byla témata, která se k nám do technologické agentury nikdy nedostala. Protože jak by se dostala, když jako my jsme se s kraji nebavili a kraj přes svoji asociaci neměli příliš tendenci se s námi bavit. A není to nic, co by, na co by se dával důraz, že dlouhodobě vlastně je potřeba se s kraji bavit. Dneska se to projevuje v listu strategii specializace, ale to je zase ještě o další diskuzi, co by v ní mělo být a jaká by měla být komplementární opatření na úrovni regionu. Ale to už je zase třeba na samostatný seminář, který možná by stálo za to takovou diskuzi podrobněji vést, protože bez těch jednotlivých úrovní i veřejné zprávy, myslím, že všechny ty parametry nejde tam úplně dobře nastavit. Podpoře výzkumu. Tak, děkuji. Pane Františe, dovolte mě teda, vážení přátelé, pohled z druhé strany, protože ten pohled si myslím je hrozně důležitý. Akademická obec, vysoké školy, střední školy a základní školy se potýkají od začátku, od trivium, umět číst, psát, počítat s různýma problémama. Nejvíc problémů má Česká republika svým způsobem a nevím, jestli je to zafentiný tím, že jsme od roku 89, za těch 25 let, a já tomu říkám, nezlobte se na mě, komunistický skanzen, v podstatě ve všech skoro v těle těch důležitých oblastech, které byste tady jmenovali, nikam skoro nepokročili. Já neříkám, že jsme nepokročili, jo. Pokročili jsme v určitých segmentech, jako třeba tady pan Frolík, velmi známý příklad, kdy postavili se nějakou věc, aplikovalo se na tom nějaký elektronický zařízení a má to 20 000 dolarovou hodnotu někde na západním trhu. Já se ptám znova, od roku 89, kolik naše republika dostala Nobelových cen? Podívejme se na stát Izrael, stejně malinký, stejně příbuzný, respektive velikostně, vědomostně. Kolik on má Nobelových cen od roku 89? A to říkám jenom od roku 89. My kdybychom tady neměli pana Seiferta, nechci se a toho, jak vymyslel ty skleněné čočky, tak v podstatě bychom neměli Nobelovy ceny. A to je zarážející pro naši republiku. Já si představuju, že český člověk je zdatný člověk, chytrý člověk, inventivní člověk. Když si vzpomenu, jak se říkalo, když si dodělej doma, no tak to by lidi jezdili ven, viděli, okopírovali a udělali. A lidi, máme chytrý lidi, máme zdatný lidi. A teď se bavíme, a teď se ty základní mý otázce, která směřuje k vám všem, k vysokoškolákům, středoškolákům, co učíte ty děti a tak dále. Já jsem taky byl pedagog. Než jsem trošku omarodil a pan ředitel se mnou pracovní smlouvu neobnovil, protože bylo zvykem uzavírat na jeden rok a já jsem listopad omarodil, mě končila pracovní smlouva na jeden rok a tak dále, takže jsem skončil ve školství, ale celý život jsem se o to zajímal. Takže bych chtěl říct asi takhle ještě k tomu, co se týče ty vědomosti a ty vzdělanosti. Každý člověk nemůže být vědec, to všem je jasné, ale jestliže bychom mohli podporovat geniální děti, který jsou třeba už v mateřské škole se projevují nějakou genialitou, zvláštní, v základní škole, ve střední škole, na gymnáziích, tak jim vytipovat třeba někde je dobrý na matiku, někde je dobrý na jazyky, někde je dobrý na toto, tak když už bude ta věda a dostane ten, a to říkám z poznatků velkých světových vyspělých ekonomik, jako, to není můj Staňkův výmysl, a vtip je v tom, že vlastně dostane tenhle ten dotyčný prostor, dostane to prostor ve vědě, jestli mi dobře rozumíte, je nadaný ten člověk, tak se zabývá třeba matematikou nebo zajímá se chemií. Jo, a dostane se do vědeckého ústavu, kde už inklinuje k dalším vývojovým stádiím. A určitě to nebude tak, jak to bývá venku v zahraničí, že vymýšlí to, co vymýšlí pan profesor. Ne, bude dělat úplně něco jiného, aby jsme se dostali někam jinam.
A když se dostane k té oblasti, aby vymýšlel teda něco nebo zdokonalil, co už je jakým nosným prvkem, tak se taky musí ta věda podívat, co je v Evropě, co je ve světě, a pak si ten stát říct, ano, budu dělat 4 oblasti, které budu podporovat, to je můj názor, a musím tomu hledat politickou shodu, protože bez toho to jako vědecký, akademický senát a střední školy prostě nic neprosadíte bez politické nějaký dohody. Vtip je ještě v tom, a to je poslední myšlenka, vtip je v tom, jak najít tu politickou shodu, když, jak tady správně bylo řečeno, není nic v těch programech těch politických stran. Konkrétně budeme dělat třeba něco, jo? Aby se toho chytli a prosadíme to, budeme, a pak ten směr půjde. Jako třeba já prostě důchodovou změnu v tom smyslu, aby důstojný život a další sociální prvky v té společnosti, jak říkal pan Karel Oliva v té souvislosti, protože i ty důchodci jsou taky přínosem pro tu republiku, tak aby dostali určitý takový nějaký důstojný život, který se měří taky nejenom tím, že ten důchodce odpracoval v té republice a má směšně malý důchod, ale aby jsme se taky posunuli někam veš, aby se mohl ještě vzdělávat, aby mohl kulturně žít a tak dále a tak dále. Děkuji. Děkuji bych chtěl, to je právě to, co bychom všeobecně potřebovali, je celospolečenská diskuze. Každý má co do té diskuze přinést a měla by se dlouhodobě, a jakoby řekl bych, vědomně vést, ne ad hoc, třeba jednotlivými semináři. To, co je pravda, že například lidí, ne Izrael samotný, ale když se podíváte do nějaké publikace tady Židovského muzea, tak je tam i přehled na konci té publikace, kolik lidí z Izraele nebo kolik Židů dostalo, kdy nebylo celu, bylo jich 200 na posledních, jenom vlastně, v podstatě za celou historii dneska přes 200 lidí z izraelského prostředí, kteří získali Nobelovu cenu. V Česku to není nijak valné, i Maďaři mají těch Nobelových cen asi 7. Ale ono ani to není celkem nějaké velké idei na začátku, že něčeho dosáhneme jako v té vytváření těch praktických opatřeních, co udělat pro to, abychom talenty nepotlačovali, ale abychom jim připravili prostředí. A ve chvíli, kdy mluvíme o tom, že chceme podporovat talenty, tak to úplně neznamená, že budeme všecko cpát třeba do jenom určitého typu výzkumu. Mě velice oslovilo kdysi, myslím, to bylo z Porýní Vestfálska, jejich ministr, bývalý ministr školství, tady vykládal, jak vlastně mezinárodním benchmarkem došli k tomu, že takto dál vzdělávat na vysokých školách u nich nelze. My se podívali vedle do Holandska právě, říkali na všichni Holanděni. V Holandsku v průměru končí studenti své studium vysokoškolské v 23 letech. U nás končili v 28. Tak jsme si řekli, že na to nemáme, musí končit v 23. Co pro to uděláme? No, během 5 let se to povede. Ale asi bychom to nějak museli udělat podobně. Tak prosím, kdo má jakou poznámku či další příspěvek. Já tedy si dovolím ještě otázky dvě a tím skončíme. A ta jedna je z té registrace. Lze donutit vysoké školy a fakulty univerzit k větší spolupráci s státní soukromou sférou a jak? Pane Jiřího Fendi. No, asi to nařídit samozřejmě nelze. Už jsme se tady bavili, a bylo to, myslím, v několika těch příspěvcích, že je to o pobídkách, o podmínkách. Prostě já říkám, že houby, pokud nebude les, pokud nebude správná kyselost půdy a nebude vhodně pršet, a ještě nebude vhodný období, tak neporostou. Takže pokud nebudou vytvořeny podmínky majitelem vysokých škol, což je stát, nebudou vytvořeny motivační podmínky a ty peníze jsou hodně dneska o motivaci, jak jste sami říkali, nebo jsme říkali, že ďábel či já v detailu, tak to asi nepůjde. Celý náš výzkum, nebo moje zkušenost je skutečně založena na tom, že bez spolupráce té průmyslové a akademické sféry to nejde.
Akorát v našem případě se povedlo něco, že ta interdisciplinární spolupráce je v podstatě náhodná, že vzniká z titulu přátelství mého a celé řady dneska významných akademických pracovníků, jako profesor Pirk, chirurg, profesor Vladimír Beneš, neurochirurg, profesor Petr Šeba, vynikající český matematik, který prostě dělá. A je to celá řada lidí, kteří jako si řekli, vymyslíme něco úplně jiného, dáme produktu, který je určen k ležení a jako logistická adresa, dáme mu přidanou hodnotu ve smyslu toho, že na něm budeme sbírat i užitečné informace v době, kdy máme k dispozici ulapeného pacienta a ty budeme dál poskytovat společnosti k další analýze. Ono se to samozřejmě snadno řekne, když máte firmu, která svařuje a lakuje a montuje, že má vyrobit perpetuum mobile, které jaksi zjišťuje tep srdce, měří rychlost proudění pulzní vlny aortou a podobné věci a neinvazivně změny vnitrolebečního tlaku a podobné věci. Nicméně se ukázalo, že právě spojení znalostí medicínských, znalostí aplikované matematiky a znalostí nějakých konstrukčních zásad a samozřejmě senzura a podobně a studiem literatury lze vyrobit najednou toto, když ten cíl je, tak se to stalo 100 milionů korun a za 7 let se to podařilo. Takže to je příklad. My ale, já si nemyslím, že prostě Česká republika by měla být založena na náhodě. My máme informační systém, máme RIF, máme celou řadu jiných databází, třeba Českého statického úřadu, který vlastně poskytují informace o tom, co kdo tady v té vědě, na školách, ale i ve firmách, které dostávají dotace, vlastně dělají. A my jaksi myslíme si, že by bylo možné vytvořit určité tržiště informací, že ten, kdo dostává nějakou formu dotace, by měl někde zanechat stopu, která je velmi snadno sledovatelná tím obyčejným inženýrem, tím obyčejným konstruktorem v té fabrice nebo v té firmě nebo v nějakém tom startupu a hledá nějakou pomoc. Dneska to není jednoduché najít, prostě jít a zapojit, zabřednout do RIVu a hledat, kdo by to mohl zrovna, který je ten správný, je to prostě obtížný. Čili první věc je, že školy by samozřejmě v hodnocení nebo vy, ať už je to institucionální podpora nebo prostě účelová podpora, by měly mnohem víc být podporovány za to, že výsledky práce jejich akademiků jsou viditelné, tam, kde je to relevantní, aby jsme zase neříkali, že neuznáváme sociální a humanitní vědy, nebo dokonce ty základní vědy, jako matematika, fyzika a podobně chemie. Ale aby prostě ty školy dostávaly podstatně větší auto i motivaci k tomu, nebo další jaksi v tom hodnocení pobídku, aby to dělali. Na druhou stranu podniky, kteří dostávají, a to se dneska v podstatě ale už přes projekty technologické agentury, i tři a podobně, vlastně děje, že jsou bonifikovány samozřejmě projekty, které dostávají podporu, když tam existuje nějaká spolupráce. Akorát je otázka, aby to nebyla formální záležitost. Také jsem to zažil, že prostě jsme měli s jednou českou vysokou školou aktivitu, ale ona pak řekla, víte co, tak nám tady dejte těch 10% a celkem my si budeme dělat svoje, vy si děláte svoje. A vlastně ta formalita byla založená, že teda jsme dostali ty body, protože tam byl ta spolupracující instituce, ale v podstatě žádná reálná spolupráce vlastně nevznikla. Takže to vytvoření těch podmínek si myslím, že je zcela zásadní. Musí to být tak, aby to bylo uživatelsky velmi přívětivý, tak jako je přívětivý Google. Proč funguje Google? Protože je extrémně přívětivý na to získávání těch informací, které jsou extrémně relevantní k tomu mému dotazu. Takže podobným způsobem si myslím, že by to šlo nastavit. Je faktem, a to je další věc, ty jsi dělal na Weizmannu institutu, já mám zkušenosti nepřímý, ale nepřímý, protože Petr Šeba dělá vlastně pro Technion HiFi, ten současný nositel Nobelovy ceny je vlastně z Technionu, jak víte, který byl před 14 dny nebo kdy zvolen, tak ten říká, že ta škola je přímo posedlá tím, aby něco vymyslela a aby si taky vydělali. A oni to dělají tak chytře, že oni třeba
mají všichni tyhle ty židovské školy, mají světové ambice okamžitě. Oni se dívají například na to, čím se zabývají velké nadnárodní společnosti, snaží se zjistit, jestli by třeba některé jejich patenty nemohly nějak obejít, pak to vylepší, pak jim nabídnou, že jim s nima udělají startup a dotáhnou to, anebo že to nabídnou dvojce na trhu. A prostě už v zárodku zrodu vytvoří startupovou firmu, do které v podstatě třeba vloží ta americká společnost 10, 20 milionů dolarů, aby to společně dotáhli a pak jim ho odprodají. A vlastně tímto způsobem oni fungují, oni se rovnou jakoby snaží i jaksi fungovat tam, kde je nejrelevantnější a největší trh Spojených států. I v mém případě prostě trh Spojených států generuje 70% zisku, protože Evropská unie je socialistická, všechno se celý řeší na cenu. Ve Spojených státech je zdravotnická technika dvakrát dražší, než je v Evropské unii, a hlavně si kupují tu nejlepší zdravotnickou techniku. Takže za to jsou ochotní zaplatit. Takže v našem případě my vyrobíme tu postel za 4000 dolarů a za 20 000 prodáváme. Takže tam je obrovský prostě prostor pro marketing a pro to, aby za co vyděláme v Americe, jsme potom udělali ten marketing vlastně a tu akvizici v Číně a prostě v jiných a tím pádem můžeme globálně růst a za 3 roky jsme se z 2,5 miliardy rozrostli na 7,5 miliardy korun obratu. Takže je to i to, co zažíváme my, je cesta zcela normální. Není na tom vůbec žádná v uvozovkách věda, protože to, že spolupracujeme s tou akademickou obcí, nebo že to funguje zase zcela normální, dělají to i naši konkurenti a je to tedy běžný, ale to, že se nám to podařilo, není důsledkem toho, že je tady vytvořené to prostředí. To, že se nám to podařilo, je to, protože já jsem svých 7 let strávil tady po boku Karla Aima a Jirky Drahoše v Akademii věd za začátku a už to nějakým způsobem ve mně zanechalo nějakou stopu. To, že jsem se takhle choval, je to, že jsem prostě dělal technického ředitele motorské nemocnice, když se stavila ta nemocnice a měl jsem na starosti vlastně i tu zdravotnickou techniku a to, protože mám podnikovou povahu a to, že znám teda ty akademičtí pracovníci, takže to není ale státem vytvořený podmínka, to je spíš souhra určitého štěstí. Je takových pár lidí u nás samozřejmě, jako je dědek z Jablotronu a podobně, ale je nás málo a jsou to spíš výjimky, které to protlačí přes moc. Není to prostě přirozený prostředí, který ten stát by tady měl vykonávat. Zákona o pořízení nového kamenného ministerstva a podobně. Já jsem hluboce přesvědčený, že tam je mnoho způsobů, kterými je možné velmi jemně k tomu dopomoci. Uvedu dva konkrétní. Když se podíváte na vysokou školu, téměř bych si dovolil říct na kteroukoliv vysokou školu a kdykoliv se po ní projdete, sami se někdy zamyslete nad tím, kolik tam vidíte přednášejících lidí z podnikatelské sféry, jako je třeba Zbyněk Frolík a jemu podobní. To je jedna věc. Tam je důležité to prolnutí. Já si pamatuju, když jsem ještě pracoval ve firmě v molekulární genetice, to je obor, který se velmi rychle rozvíjí. Bohužel absolventi z těch škol nejsou připraveni na ty nejmodernější technologie. Jako firma prostě musí být na tom kraji těch nejmodernějších technologií, což mnoho ty absolventi nejsou. Ten efekt, ten způsob, který jsme nakonec to museli ve firmě řešit, a vím, že je mnoho podnikatelů, kteří to nakonec sami o sebe takto řeší nyní také, tak je vlastně, že sami přednášejí na vysoké škole. Myslím si, že tohle je cesta a k tomu není nutná žádná změna zákonů, dokonce ani žádná změna vlastně vnitřních předpisů univerzit. Je to jenom o té vůli, aby prostě k tomu to došlo. A protože je to o nastavení nějakých jako myšlenkových postupů lidí a je to o nějaké podnikavosti, co tady říkal Zbyněk Frolík, tak ta začíná samozřejmě v dětství. Učit podnikavost lidi třeba mého věku bych řekl, že je skoro zbytečné.
Na druhou stranu, ale v tom dětství, a teď se trošku dotknu možná ožehavého tématu, ale protože já to řeším doma u svých teenagerů a u nás na základní škole, kde jsem teda v nějaké školské radě, velmi se teď řeší i politicky téma inkluze. Intenzivně v základních školách už od první třídy a stát to velmi intenzivně podporuje, a to různými způsoby, tak je začleňování těch znevýhodněných vlastně dětí, což je správně, ale my absolutně zapomínáme a obávám se, že to kývadlo se velmi vychýlilo na jednu stranu. Zapomínáme na podporu vlastně těch nadaných dětí úplně. Těm dětem vlastně nikdo neukazuje ty kladné pozitivní příklady podnikatelů. Zase projděte se na jakoukoliv základní školu, dělají se exkurze do různých podniků, což jsou většinou velké podniky, kde se jim ukazuje ta výroba. To, co jsem říkal, nejsme zemí montovem, ale my už i ty děti k tomu učíme, protože oni jdou do toho podniku, kde jim ukážou tu výrobu. Ale nikdy neuvidíte, že by na tu základní školu přišel udělat prezentaci nějaký podnikatel typu Zbyňka Frolíka a tipnu si, že by k tomu jistě byli ochotní, kdyby o to vedení té základní školy požádal. A pro ty děti, a tím jsem si 100% jistý, to bude mít mnohem větší efekt na ně, než to, že půjdou třikrát do nějakého výrobního podniku. Když by uviděli nějakou inspirativní přednášku někoho, jako je Zbyněk Frolík. A velmi by to pomohlo tomu. A zase, je to věc, která nepotřebuje žádnou změnu zákonu, ani žádnou změnu vnitřních předpisů. I když by se zrovna třeba hodilo, když ministerstvo školství dělá ty vzdělávací plány, nebo jak se to jmenuje, podle kterých vlastně ty základní školy dělají ty svoje školní vzdělávací plány, když by tam byla nějaká stačí stručná zmínka o tom, že něco takového by možná bylo dobré. Oni nakonec i ti ředitelé těch základních škol by to rádi udělali. A myslím si, že by se tady i našli lidé, kteří by rádi takhle ty základní školy třeba obíhali a ukazovali to dětem. A věřte mi, že skutečně podle mě by se za 5, 10, 15 let by se to projevilo a i potom ta chuť podniknout to podnikatelské riziko bude mnohem větší v té populaci. Děkuji pěkně. A pan profesor Opatrný, a to bude poslední slovo, než myslím. Dobře, mě jako vyhecovala ta otázka, jak donutit vysoké školy k něčemu, že vysoké školy bychom neměli k ničemu nutit, ale to, co říkal Zbyněk, je připravit ty podmínky, ty pozitivní stimuly. Martin tady říkal, že by bylo fajn lidi jako Zbyněk pozvat, tak já si vzpomínám, když jsem byl ještě prodekán, měl jsem na starosti doktora, jak jsem právě Zbyňka pozval k nám, jim povídal o tom, o to jakýsi kurz právě pro to, aby se naučili taky trochu něco jiného, než co se dělá na té vysoké škole, a věřím, že to bylo pro ně velice pozitivní. Dát dobrý pozitivní stimul. Já si to představuji na těch konkrétních situacích, třeba jsem z katedry optiky, která má solidní spolupráci s Meoptou, která zase obchoduje s Izraelcema, kterým prodává své výrobky s tou nejvyšší přidanou hodnotou. A ta symbioza probíhá fajn, že jsou u nás doktorandi, kteří zároveň pracují v Meoptě a zároveň učí naše studenty a zároveň dělají základní výzkum a zároveň dělají aplikovaný výzkum. A problém, který my máme, je, a který má Meopta, je, že těch studentů schopných, ochotných dělat toto je strašně málo. Že prostě to je obor, ve kterém potřebujete matematiku a musíte tvrdě něco umět počítat a dělat. A nedá se to okecat. A teďka oni ti studenti rádi půjdou na obor, kde takové tvrdé nároky jsou. A my pak zase jsme v takovém tom dilematu, jestli dávat přijímačky z matematiky nebo ne, když konkurence je nedává, studenti teda půjdou tam, a když my je teda taky nedáváme, tak nám přijdou spíš zase ti hloupější, které pak stejně budeme muset vyhodit a stejně jich tam moc nezbyde. Takže zase, když se snažím nejenom nadávat na poměry a jakým způsobem by se tady toto dalo změnit, tak jsem to řekl i při jakési diskuzi s paní ministryní a ta řekla, že o tom třeba bude přemýšlet. Bylo by to takové, že vysoké školy jsou bojované v nějakém tom parametru K za kvalitu, za ledas, co, jak moc mají nějaké zahraniční spolupráce a tak dál. Proč by nemohlo být
modifikace za to, že budou mít přijímačky z matiky. Vysoká škola nebude do ničeho cená, ale ta, která prostě bude přijímat pouze studenty, kteří projdou přijímačkama z matiky, tak bude mít určitý důvod. Proč to dělat? Protože to též stejné trauma slýchá, když se bavíme s ředitelama střední škol. Oni vlastně my tu matiku neučíme, protože to po nás nechtějí vysoké školy. Oni berou ty hloupé úplně stejně jako ty, se kterými se dřeme s tou matematikou. Čili pokud by tady tenhle ten stimul byl a ty studenti, kteří by tam byli, by viděli, že dostat se na dobrou vysokou školu znamená tu matiku se naučit, tak zase by to jakýsi posun byl a myslím si, že by to sice trvalo dlouho, ale mohlo by to směřovat k tomu, co chceme, aby tady bylo. Já myslím, že i když to, co bylo posledně řečeno, říká, že tam ono to chvíli potrvá, tak skutečně, jaksi, že potrvá jasně, a když s tím nezačneme teď, tak to potrvá o to déle, čili bylo by dobré začít co nejdříve. Mnohokrát vám, dámy a pánové, děkuji, že jste vážili cestu do Poslanecké sněmovny na tento seminář. Děkuji, že jsme měli příležitost společně diskutovat. Dovolím si vás znovu ještě upozornit na ty závěry semináře, které jste udrželi a které bychom rádi dále poskytovali jak do sněmovny, tak kamkoliv jinam, kde by o ty závěry byl zájem. A s tím, aby se tedy dělali rozumné věci v nejbližší budoucnosti. Všechny prezentace, které jste viděli, závěry, všechny dokumenty, které k tomu dnešnímu semináři máme, budou na stránce Institutu pro politiku a společnost ke stažení, s tím, že registrovaní účastníci tam, kde napsali mail svůj, tak dostanou ještě odkaz na tu stránku institutu, aby nemuseli hledat i na kalendáři, to bude to všechno veřejně dostupné. Najdete to tam. Doufáme, že tento seminář nebyl poslední. Snažili jsme se rychle probrat řadu témat a všechno, každé to téma by potřebovalo diskuzi širší, podrobnější a byl by zájem, tak myslím, že mohu říct za všechny účastníky setkávání v Institutu pro politiku a společnost, že se tím budeme dále zabývat rádi a ve spolupráci s vámi, čili vítali bychom vás všechny. Do spolupráce, to bych chtěla. Děkuji.